Ahoj, ahoj. Čau borci a borkyně, zdravím vás na dnešním Campfire chatu. Všechny tady živě na našem vysílání, doufám, že mě dobře slyšíte, že je všechno v pořádku. Tak si to upravím, mám zase trošku jinak mikrofon udělaný. A zapnu vám sdílení, chvilku. Si tady tohleto. Za 6 minuteček začínáme, přátelé, takže uvidíme, co se dneska dozvíme. Hlas už mám trošku lepší, tak snad to bude dobrý. Každopádně dneska bychom se měli dozvědět informace o Amateur of Zir. Pravděpodobně bychom ho měli vidět i v akci. Měli bychom vědět nějaké novinky ohledně toho vánočního eventu, který má přijít potom 12. prosince, tuším. A měli bychom se ale hlavně dozvědět nějaký informace ohledně změn v itemizaci, který mají přijít příští rok. Takže dost dobrý, dost dobrý. Moc mě zajímá, co plánujou. Máme tu trailer. Hello everyone, I'm here to tell you about a new endgame event called the Abattoir of Zir and the return of a few malignant powers. My name's Ruben, I go by Bloodshed in the community. Some of you might already know me. I'm here today with Alex Yang, a systems game designer, and Adam Jackson, the lead live class designer for all of Diablo IV. The Abattoir of Zir is an endgame pinnacle dungeon event built into Diablo IV. They're meant to be Budou představovat jenom v tomhletom, v této ukážce ten abatoár. Teď opakuju všechny ty informace, které jsme si už říkali, že to bude nová endgameová prostě událost, dungeon, ve kterém budete mít za čas nějakých třeba 10 minut zabít nějakého bossáka a vyčistit ten dungeon. Budete si muset vykraftit sigil, abyste se tam dostali. Tohle jsou všechny informace, které už máme na YouTube. Takže to je jenom takový trailer, který už jsme viděli. Tak tady vidíte ten unikátní glyf, to užijeme taky, který bude 200krát vylepšit. A to 10krát větší cap na to expení, no, tenhle ten unikátní sigil. For some questions, I'm accompanied by Alex Yang, a systems designer. Slyšíte to dobře, nebo ne? Question time, Alex. What's the highest level I can get a blood-forged sigil to? So the sigil and dungeon both go up to tier 25, but this covers a much wider difficulty range than you might be used to, from 25 tiers of something like a nightmare dungeon. By condensing this large difficulty curve down to only 25 tiers, we want to make sure that each tier feels like a meaningful goal that you can strive for on its own. Teďka říkají, že to bude mít těch 25 tírů, to už jsme si taky říkali, chat. To zatím není nic novýho. 5. to vyjde, nejspíš to bude v těch 19:00. Takže to bude kdy? 1. 2. 3. 4. v úterý asi. Awesome, Alex. Thank you for your time. I appreciate the information, and I'm sure the community does as well. Enough about Zir. Another amazing feature being added to the Season of Blood is the return and rework of some malignant powers that players really seem to enjoy. You can expect to find 5 Dobrý, teď povídají o tom, co už přidali, o těch malignantních prstenech. Malignant powers were a boost in a previous season that granted you various abilities. In the Season of Blood, though, you can expect to find 5 of these powers in unique rings that harness the power of the malignant starting November 7th. Now, a good amount of those malignant powers are incredibly strong. The Diablo team are reworking and bringing these powers back, but with a healthy balance in mind for the long term. One of these in particular is a fan favorite, the Sacrilegious. This ring, if you don't remember, will auto-cast all your corpse skills, but will have a separate cooldown for each skill cast. Raise Skeleton and Corpse Explosion cast every 1 to 2 seconds, where Corpse Tendrils can be cast every 8 to 16 seconds. I didn't get a chance to play Necromancer, I know, sadly, in the Season of Malignant, so I'm excited, I'm stoked to jump right in. Barbarians, do you remember Focus Raged? Well, it's now called Führer, after spending 100 Fury
Within 3 seconds, your next Hammer of the Ancients, Upheaval, or Death Blow is guaranteed to crit and do more damage. Smash. Very good. For rogues, the Trickery power will make a return when you use the Subterfuge skill, leave behind a trap that taunts enemies and explodes demons to pieces. Sorceresses can obtain the power of Tal Rasha himself, gaining increased damage for each element you deal damage with. And Druids, we got a rename here. Inexorable Force is now called Inexorable Will. So when you cast your ultimate skill, you pull up to 30 enemies toward you and deal damage. It's so great to see these malignant powers return. It's just more tools to build with, and I'm all for it. All right, Adam, I hope you're ready to sink your teeth into some of these questions. Yeah, totally. I'm excited to get into it. Let's do it. I gotta ask, will all the malignant powers eventually make a return to the game? Yeah, we have no current plans to bring back every single malignant power, but we are taking a look at what players love, and we're very open to the idea of bringing back fan favorites. Well, I want all of them, so where can I find them? Yeah, so you can start finding these powers when you get into World Tier 3, and if you want to target farm them, then you'll be able to get them off of our Sean. Target farming is like one of the coolest features in Diablo IV, so I love that we have the ability to do that. Will every seasonal theme also make their way back into the game? Yeah, that's a good question. It's likely you're not going to see every single part of a seasonal theme come back into Diablo IV, but we're definitely taking a look at what parts of these themes resonate with players, and we're open to the idea of kind of bringing back the things that people really love to improve the game experience for everyone. All this sounds absolutely phenomenal. Thank you so much for your time. Yeah, thank you. Hope you enjoy your time in Sanctuary. I'll see you in Sanctuary. That just about does it for today. Shout out to you guys for watching all the way through. We appreciate it, and I'll see you in Sanctuary. Hello, welcome to Diablo IV community to another episode of Diablo IV Campfire Chats. My name is Adam Fletcher. I am the Director of Community here for Diablo. Of course, I'm joined by two very familiar faces here. Mr. Joe Shelley, Game Director of Diablo IV, Mr. Joe Pipora, who is the Associate Game Director for Diablo IV. We have a quick stream to go over some stuff that's coming down the road here in the next couple weeks, which includes Avatar Zir and Midwinter Blight. So lots to talk about. But what's kind of cool about this stream is that it is our final stream of the year, the final stream of 2023. We're closing it out, and this is actually it's been a year now since we started these streams. We started with Diablo IV developer updates on, was it mid-December last year, I believe. So we're hitting a 1-year anniversary now. And of course, on that debut stream, I had these two wonderful gentlemen who joined us as well. So yeah, we have it's been a year. It's crazy. We've all grown so much. We went from hand models to holding maps and things like that to campfire chats, which we even brought to BlizzCon, which was actually really cool last month. Trošku teda přitáhnu ten mikrofon. A kdyby to řvalo nebo něco, tak řekněte ještě, jo? Before we actually do jump into that, I know there is a very popular question within chat and a very popular question within the community that we want to address before we jump in. Omlouvám se, mám nový mikrofon zase. Diablo IV bringing pay for power to the game. Máme tady důležitou otázku. Plánuje Diablo 4 přidat se do hry jako nějaké placení za sílu? A ne. Řekli jsme, že to dělat nebudeme a bude to furt pravda. Nebudeme nic přidávat za placení. Making sure that players have enough stash base to store things. We talked about this at BlizzCon. We talked about getting aspects out of your stash inventory. We had a stash tab in Season 2. We think that having Chceme postupně přidat více místa do inventáře, aby jako klasický hráč se cítil dobře v té hře, což nevím, jak tomu došel teďka od toho pay to win, ale a nebude tam prej žádný placení za sílu v té hře. Tenhle týden jsme hodně prej viděli na internetu tyhle ty spekulace. And players are still going to be able to enjoy it without the need of needing to pay for any type of power like that. So, and there won't be any of that in there. So, great to hear. And I know that we have a lot to talk about today. The first thing we did want to mention, though, is actually Midwinter Blight, which is an event
Tak, prvně si pokecáme o Midwinter Blightu, což je ten event, co bude teďka vánoční. 12. prosince, chat. Lidi se nás ptali, bude něco na Halloween a tak dále. A jakože celá ta sezóna prej byla taková halloweenská, že to bylo tak jako plánovaný a teďka teda bude první oficiální event festivalový, vánoční. Can you give us a little bit more info? Joe P. Yeah, sure. So yeah, Midwinter Blight, as I know that people got a chance to see some of the video stuff before, and like we talked about at BlizzCon, but Midwinter Blight is obviously our first like true and proper, holiday event. Je to náš první vánoční event. Ve Fractured Peaks bude bouře prostě obrovská, zimní, a celý ten region bude postihnutý. Objeví se tam nový NPCčko Gillian, což bude Bard. A snaží se prostě ve městě pomáhat porážet prostě tyhle ty bestie zimní. Klasicky. I don't have a good track record with musicians in Diablo IV. I think that anyone that plays music in the Fractured Peaks is generally trustworthy. Okay. So I think that you're going to be... He's looking a little sketch there. I don't know. I trusted all those folks in the past. I don't think that's fair to those of us who boast to have nice facial hair. I think that Gillian is a perfectly trustworthy person. So with that in mind, so Gillian's there trying to rouse people together. Gillian se snaží ty lidi povzbudit, jako aby se sjednotili, aby fajtili proti tomu novému nebezpečí, což jsou tyhle ty masuláci z masa, sněhuláci z masa, který kolem sebe mají nějaký kultisty a monstra, tyhle ty speciální miniony, který se tam zhromažďujou. They're having a good time with it. Like they're enjoying the season. They're in it for the spirit of it, which is just basically causing a lot of mayhem and destruction and pain for the people. So you get a chance to feel a little bit of that as you're going through the event. Here is to jsme většinou viděli už chat. The Red Cloak Heart. This is going to be your opportunity to go and fight this boss. Will occasionally pop into the content. Občas budeme moc fightit toho bosse, budeme dostávat dobrý odměny z toho. Budou tam různý eventy. A když prostě budete sbírat nějaký materiály, tak v QoL si budete moct odemknout specifický skiny jako o vizuální odměny. Dokonce prej tam kromě těchto vizuálních odměn bude nový elixír, který bude získat, který vám dává víc XPček. A funguje to i mimo Fractured Peaks, takže ten event bude dobrý i na XPní lidi, jo? Docela. Bude tady... Okay. Prej tam bude nějaký nový sezónní jako aspekt, se kterým si bude moct hrát, nějaký ofenzivní. To zní zajímavě. Things like the elixirs and the aspects persist after Midwinter Blight ends, and they do, right? They do, yeah. They will persist after the event ends, but you'll ty kosmetiky i ten elixír budou přetrvávat i po skončení té sezóny, prej. Jo. Takže určitě je dobrý a výhodný si to nazbírat, ať si to člověk jako odemkne, protože to v té hře zůstane a bude to prostě výhodnější na to expení potom ty elixíry třeba. Ale to je za 2 týdny. Ale příští týden, už 5. As you would naturally do. You naturally work out 2 weeks, then come back a week as you're talking through things. Yeah. Organization. But yeah, we're actually going to move to December 5th, which will be the Abattoir of Zir. 5. prosince bude Abattoir of Zir. Adding to Diablo IV. It's for a limited time only. It's a seasonal event. Což víme, co už je.
we are actually, for the first time on one of our streams, we're going to have a live run-through of the Avatar. Prej tady v tomhletom streamu budeme mít průběh, že to někdo proběhne na streamu z jejich týmu, aby nám ukázal, jak ten Avatar bude vypadat. Čauky, Georgi. Filthy Rich. He's actually a senior community manager on the community team here on Diablo. You may Čauky, have Andersne. recognized his name on our forums. Posting patch notes, hotfix notes, etc. Takže někdo z jejich týmu, nějaký filterič, proběhne ten Avatar of Zir a ukáže nám, jak to bude vypadat chat. You can pet the dog in Diablo 4. Yeah, in practice this, the dog wasn't there. In case it wasn't clear, that is still a feature that exists in the game. Yeah. Say hi, Rich. Yeah. Hi, everybody. There we go. Okay, there we go. There's a Okay. friendship. Okay, so. Takže teďka jsou v Catbardu, jsou u kravý fontány chat, to už víme. Oblast Dry Steps. Tam se to bude odvírat. This is a live, like he's playing for real right now. Yes. That is what I was referencing, but it wasn't clear. That's true. But it is on a dev server, so we won't run into other players, and it is on a dev build, so there might be some debug text or other stuff. Jenom nás upozorňují, že to zatím budou dneska ukazovat na developerském serveru, že tam můžou být nějaký bugy prej. Čauky Pavle, ahoj, čauky Jane, čauky Marťo, ahoj, ahoj. O nic jste zatím nepřišli. Nic, co bychom nevěděli. Teď se jdeme podívat, jak bude hrát Rich ten Avatar. Yeah, so on my side I'm actually going to be running a popular build, the Ball Lightning build. Týpek hraje Ball Lightning. Sorsku. Earlier stuff, basically a lot of the gameplay loop stuff, but pretty familiar for those who've been watching a lot of the end game material for Ball Lightning. Specifically for this, I really focused around like survivability. Jako týpek má hodně dobrý předměty, jako neříkám nic, jo. Docela. Ty rukavky třeba byly hodně dobrý. Čauky Tome, ahoj. Let's say we're talking about the Avatar of Zir. I know we talked about this before, but for the uninitiated, it's going to be a new endgame dungeon content experience. Nový endgame dungeon content, to už taky prostě jasně to víme. So if you really want to go and start going through this content, musíme si, aby jsme to mohli dělat, tak musíme splnit seasonal journey, jo, chat, aby se vám odemčely ty recepty. Pak můžete takhle vyrábět ty sigily okultisty, Bloodforge sigily. Ten první sigil stojí 400, myslím, toho powderu, takže je to docela drahý. Takže si rozhodně nafarmujte sigily teďka, dokud máte čas. Bude to mnohem složitější, než jenom přejít ze 100 tírů na 101 v Nightmare Dungeonu. To už taky víme. Bude to prostě jako třeba o 10 levelů, nejenom jako o 1, prostě bude to tady hodně škejlovat. Všechny questy? Ne, musíš jenom splnit. Nemusíte mít všechny v tom season journey, ale třeba 7 z 9 v tom posledním. Whether they're farming Duriel for Uber Uniques or just they get a really great combination of vampiric powers. When I have a place where they can go to like to really show off and like really push hard into a type of content. That's the focus here. Yeah, and you know, we mentioned you mentioned just now that the Avatar requires that you've completed the season journey, right? And so the season journey, the last step of the season journey requires you can skip two of the objectives, but there's still difficult objectives like kill Duriel. Teďka to o tom mluví zrovna, že to je složitý dokončit ten seasonal journey, že si můžete udělat jenom 7 z 9. That's not arbitrary. That's because characters who aren't able to do that really are not ready for Avatar of Zir. A je to právě udělané kvůli tomu, že ty hráči, kteří nejsou schopni udělat ten seasonal journey, tak nejsou ready pro ten Bloodforge sigil. Get your season journey finished. Exactly, and if players still haven't completed it by this weekend or when Avatar of Zir actually hits, they can still complete it anytime when the season. A prej můžete to dokončit klidně během toho průběhu toho Avatar of Zir. Nemusíte to mít hnedka jako teďka udělaný, můžete to udělat prostě v průběhu, jak ten event bude valid. Jo? Couple weeks because this event will be going through January or the beginning of January itself. Bude to prej až jako do začátku ledna ten event. Což jako 24. končí sezóna, že jo? Ledna.
the sigils himself right there. So I think this is a good opportunity for him to kind of jump in. Yeah, so Rich has done a little of this content on his character here already. So you know he's got a little bit of a preview of how it's going to play, how it's going to feel to play through. But I think it's going to be pretty fun. Let's see how he. Týpek už to prý zkoušel, tak už ví. No chat, takže na první pohled je to úplně klasický Nightmare Dungeon. Je to úplně vymaxovaná postava, prej. And I think there's a few things that I wanted to call out as well. On the actual sigil itself, I think one difference here is that like I'm not aware of what afflictions I'm going to encounter in this. Prej na tom sigilu nebudete vědět, jaký tam máte ty afflictions. For things like my armor, my magic resist, my damage, and all those. Just really trying to be ready and prepared for any surprise. Prej se musíte připravit úplně na cokoliv, co vás tam může potkat. Takže vy tam nevidíte, asi to vypadá, jaký tam jsou ty afixy toho sigilu. Tudíž to může být jako fakt brutální a jako pro hardcore hráče to může být úplně smrtící, když tam chytneš něco blbýho. Tohle level 1 abattoir, vidíte, že monstra jsou 155ky. Nezvedá se to jakoby monstrově ty levely o mnohem víc, ale ta difficulty scaling by tam měl být mnohem větší. Yeah, the level 1 abattoir of Zir is like kind of close to what like a level 104 might be. Jo. Tady píšou, že tady říkají, že ten první level abattoiru je zhruba 104. tier sigilu Nightmare Dungeon. Vpravo vidíte tady ten timer. A tohle je váš timer, do kdy to musíte vyčistit. Zabíjet co nejvíc monster, abyste jakoby překonali nebo abyste ho prostě naplnili. Takže to zabíjení těch monster to naplňuje a pokud to nestihnete do těch 10 minut, tak prostě jako selžete. A až to jakoby naplníte, tak se spawne boss, který musíte zabít. Some of the things that Joe's talked about when we were at BlizzCon was our commitment to end-game content and itemization, rewards, and things. The things we want to do to continue to make the game better. Abattoir of Zir is like it's designed explicitly to appeal to players who are at this stage of the gameplay experience, and we're going to be using it to kind of like think about and iterate upon more features like this we want to bring out in the future. That's one of the reasons why it's a seasonal. Prej do budoucna chcou přidávat víc takovýchhle featurek podobných jako ten abattoir, že to je takový content pro ty hráče, kteří už jsou jako na maxu, aby to mohli pushovat dál a zkoušet prostě mít nějakou jako motivaci. Yeah, and I know with like we can see Rich. By the way, Rich has been so lucky with shrines every single time we've watched him go through. Yeah. He like consistently gets artillery shrines, which I'm just gonna claim like I don't know, community manager. Community manager RNG. Yes. Yeah. I think, you know, I'm going to be 100% honest. Teď tam mluví o tom, že tam jsou samozřejmě i shriny a že to jako hodně pomáhá. Because I think one of the nightmares that I would have is actually to die in the middle of a demo. We'll make that happen, I promise. But I know with level 1, as you can see, Rich is like well ahead of time, so he's clearly geared out and ready for a level 1. Jako ono to bude docela drsný, no. A Ball Lightning Swordska to jako seká dobře, že? Ale některý buildy budou mít problém. Možná. Yeah. So yeah, and one thing that's making this particularly interesting is with the vampiric powers in season 2, with Rich running Metamorphosis regularly. I mean, he's basically got like permanent unstoppable. You know, as he's just kind of like using Flicker Step to keep resetting that unstable currents, and he is just keeping that 4 second unstoppable uptime. Teď tady prostě mluví o tom, že je důležitý mít správný vampirický síly, že třeba tady používají Metamorphosis, aby mohla vlastně ta Swordska být pořád v unstoppable přes ten mezerník, jo. Že prostě to fakt jako, že jo, když si tam sejdou špatný sigily, tak to bude dost drsný, no. Jo, teď se mu spawnuli nějaký tady tyhleti Guardiani a on má jako ten zbytek času asi, aby je jako zabil. Takže to je asi forma toho bosse. I think in every single practice this has happened, but what I'm feeling lucky about is that I don't have a suppressor,
Jo. Takže se normálně se spavnou ty blací kři a to jsou jako ty bossové asi. Yeah, okay, so upon finishing your first run through the Abattoirs, you're gonna earn the special glyph associated with the seasonal event. Jakmile to dokončíte poprvé, tak hnedka dostanete ten unique glyph. Tady tenhle vy ho nevidíte za mnou kamerou, takže tady vidíte ho, tady ten glyph hnedka dostanete. Tears of Blood. Má to 200 levelů a vidíte, kolik dostal XP ten týpek. Čekujte to, chat. 1000 expů. 1000 expů za první tier. Jo, 1000 expů za první tier. This experience, the Tears of Blood glyph itself has like a lot of Paragon glyph XP that you need in order to upgrade it as you continue to like go on through the experience. And one of the things we wanted to do was make sure that if you're at this stage, if you want to experiment with other glyphs, you can still like you get giant amounts of XP from finishing Abattoir 0 level. From tier 1000 XP. To je hustý. So if you want to use this as an opportunity to kind of like rank up some of those other glyphs you've got because you want to play with other things for other builds and other things, here's an opportunity for you to kind of like go and quickly like level up a bunch of those other glyphs that you have. Říkali, no, nebo tady říkají, že s tím můžete expit i ty ostatní glyfy. Takže prostě si normálně můžete jakoby vyexpit jiný glyfy, zkoušet různý buildy, že to je i kvůli tomu, jako, že prostě člověk si může potom snadněji přehazovat ty buildy. A všechno. Do you have here? So I think what I did over there was the sigil one. I think what we were talking. Jo, dívejte chat, on tam fakt nemá napsaný vůbec ty sigil afixy, vidíte to? Takže vy to zapnete a můžete tam chytit prostě úplně tragošku prostě, jako třeba to nedáš, víš co, když tam budeš mít 3 hnusný na sobě nějaký blbosti. No jako jsou to normálně rifty, že jo, no. Ne, vůbec nemá cenu expit na 21 teďka ty ostatní glyfy. Jestli to dáš ten první tier se svým buildem, tak to nemá smysl. But be curious, okay, all right, like, you already asked the chat, and the chat is already going, like, screaming 10, so they just want you to die. Okay, we said, like, we're gonna let chat choose 2, 6, or 10, we'll see what they say. I'm like, it's gonna be 10, they're gonna absolutely want to see it. Prej teďka projdou desítku. Take us into a tier 10, and... Tier 10, jo? Tak schválně, jak to bude hardcore, ať uvidíme ten scaling teďka. Předtím to byla 1, teď to bude 10. Můžeš tam umřít úplně v pohodě. Jak umřeš, tak asi jako podle mě ti to buď to vypne, to vlastně možná nevím, jestli to říkali, buď to tě to vypne, nebo prostě tě to spawnuje na začátku, ale ty máš ten čas, že jo, jakmile ten čas ti uplyne a nesplníš to, tak konec. Říká, že teďka do té 10 obětuje trošku jako tankiness, jako armoru a přidává si víc do damage, že už jako to bude mít hodně životů ty monstra tady. Jo, a vidíte, že si musíte vždycky aktivovat ten glyf, protože on vám zůstane otevřený ten předchozí. Tak, tady jde dovnitř. Lives remaining, no tak to asi můžeš, tak to asi nemůžeš umřít, no, tím pádem. Tím pádem nemůžeš umřít, no. Třeba. Jestli tam jako lives remaining je 0, no. Lives remaining je 0, to má pravdu tady v chatu Lukáš. Takže asi nejde umřít. Teďka to říkají, že čím víc půjdete, tím víc ty monstra budou mít HPček. A tady to vidíte, jo, jak ta sorcka jako má ty 30 bolů a docela pomalu to tam jede. Hodně pomalu to jede, chat. To je kráso, no, tak Borec si ani neobnovil elixíry. Má 13, to jsem není zvědavej. Tears of Blood glyph hodně jako opravdu pobustí to damage časem.
equipped? Oh, is it equipped? So I did not, and I think one of the things that I wanted to do, I mean, Prej týpek, já ho nemám equipnutej. going in and testing it, like I think it's actually been a pretty cool experience to see like how it's been with and without. Že to Prej testuje, jako jestli se to dá udělat bez toho unikátního glyfu, tak teď ho na sebe nemá. While my Paragon board is optimized for what I have here, it's definitely opening up a lot more. Oh, hold on a second. Also, you didn't replenish your potions before you. No jako ty elitky tady, kamaráde, to když se sejde, tady tyhleti hadi ti dají takový to zmražení. To jako tě může dobře podělat. A týpek už to nezvládá časově, dívejte chat. On už to nezvládá časově. Tady vpravo. On je tady a čas už mu valí. To nedá. A to říkal, že má vymaxovanou postavu. Well, it's interesting to see how valuable, you were talking about this earlier, how valuable the vampiric powers are in this content as well. Yeah. Really configuring those. Yeah, I mean, if you're permanently unstoppable, like Snake Family is a lot less dangerous to deal with across the board. Like you don't have to deal with that Jako ty, když tam chytneš blbý monstra, jako tyhle ty hady, ještě nějaký pavouky s poisonem, tady tyhle ty nesmrtelný vampíry, co ti dávají stun a ještě navíc nejdou zabít, když mají tu bublinu. Do toho chytneš blbý jako afixy, třeba takový ty teleportační, jak ti skáčou na hlavu a one-shotnou tě, no, tak to budou některý ty sigily budou masakr. Different monsters, different tile sets, different layouts. I think the big thing here is that my eye is definitely drawn into the. Jako týpek tam docela triggeruje hodně monster na sebe, no, jakože. I'm definitely not taking out as many monsters as it need to get the potions, and that timer is really hurting my feelings right now. That and everything seems fine. I will say like the normal progression for players will be oh my god. A je to, chat. A dívejte, normálně ho to vyhodí ven. Well then, that ends the story of Rich. A je to. No a když tam chytneš Butchera, tak to asi jako hotovka, no. Kdy to vyjde, Filip? Máme na to 4 videa, vyjde to 5. prosince. Úterý 19:00. Vykraftíš si jiný? No to je sice pěkný, ale takovýhle desítkový Blood for Sigil tě bude stát třeba 2000 toho powderu. Víš co? Teď to říkají, no o to přijdeš. So you'll have to go back. You'll have to make another key. You know that progress is going to be lost. So yeah, so just a word for warning for like even like a double like I guess penalty for hardcore players. Like yeah, lose your character and you lose. No a pro hardcore, kdyby někdo pochyboval, tak normálně umřete, no. Normálně umřete. So yeah. I do v pohodě, Filo, v pohodě. Earlier what happens at the very end. I think the trying to return back to the adventure, but being surprised by this is something that we wanted to call out as well. Yeah, so like basically, if the portal's gonna be there while the event is active, but unless you've actually used a sigil to kick it off, you're basically just gonna be able to come to this like kind of broken edifice here, and there's nothing, nowhere else to go. I'd be curious, like if you are in here with like a party, can you revive other party members as Tohle nějaká mezimístnost, kam se dostanete, když to? Když ten run skončí. A když prej... OK, když kamarád umře, tak je to pro něj konec prej. Že to asi nejde revivenout. OK. Dobré, no, chat, takže když umřete v partě, tak vás nemůže oživit. Lots of ways, as you've seen in Season 2, to like farm up different gear that you want, make sure that you can get your characters to be really, really powerful. But then, when you get into the next tier of content, like, do we want you to continually always get more gear to always replace the gear that you have, right? So, the Tears of Bloodglyph is an example of us like kind of experimenting with different ideas of progression for players. Díky, Filo, díky moc. See how these things feel. Like we want to make sure that there's always more things you want to go try to do, and always more things for you to go push for your character. Tady chci, aby tam bylo prostě víc a víc toho obsahu, jak můžeme ten charakter pushovat, no. Ale to je dobrý, to se mi líbí. We talk about quite a bit. Yeah. But one thing I'm really excited about for this is Tears of Blood is going to be like really, really powerful. Again, 200 tears, multiplicative damage increases. It continues to scale up as you go. It's very, very strong.
it's gonna be fun to see players who are able to see how far people can eschew that, like not use the Tears of Blood glyph, and see how far they're able to actually get into the content. So I think that's gonna be very, very exciting. Yeah, I'm really excited. I'm hoping players end up, sending us tweets on social or sorry, it's not tweets anymore. X posts. Yeah, posts and reposts on social, or posting on Reddit and forums of like how far they can actually progress. It'll be really cool to see where the community kind of lands and where some of our more hardcore players end up landing as well, especially hardcore characters, people that really risk everything to try out this content. So there we go. So that's Abattoir's Year. Abattoir's Year again hits on December 5th. It'll be with Takže 5. opakujou. And yeah, and that will be next week. We actually plan on having patch notes available on Diablo4.com tomorrow. Zítra budou prej patch notes, takže dneska nebudou chat. Dneska nebudou, ale zítra budou patch notes. Až to tam vyjde, tak někdy po práci to zkusím natočit pro vás. Možná video bude zpožděný kvůli tomu. Většinou vychází ve 3, možná vyjde ve 4, v 5, v 6, uvidíme. This build I wanted to make as close as I can to in terms of a one-to-one representation of what I have on retail. I know for a lot of the people at home, it's important to try to have and see and play with something that's relevant to them. So yeah, just tried to do that. Teďka nám ukáže build, který má jakoby ne tak vymaxovaný, prostě nemá ho načítovaný přes konzoli jako vývojář, ale ukáže nám to, co má jako prej, to, co hraje normálně u sebe v retailu, takže jako ne tak dokonalý předměty, aby jsme věděli, jestli to jde projít. Prostě a tak. On social, and this is just a quick mention from us and a quick update from us, and it is around itemization. So, a ještě nám ukážou itemizaci. We all have, well, I'm not zipped up. Ty informace, jak se to bude měnit? There we go. But yeah, we do have these really fancy little shirts here. You guys even remember the cute. I remember. Yeah, look at this. Yeah. It's this is a playoff of Adam Jackson made this wonderful saying before. Damage on Tuesdays. Damage on Tuesdays. And yeah, it felt appropriate for discussing. We felt like this was an appropriate time to show off. Má nějaký tričíčka, který jim udělal někdo. Adam Jackson, no, dobrý, to nemusíme překládat. We were supposed to do that. We were supposed to do that to have this be like a better bit. So instead, everyone just got to watch us awkwardly take off hoodies and jackets. So, but yes, I think the people loved it, obviously. Yes, and I do want to give a shout out to Ricky on our art team. Richie on our art team, who actually ended up making these amazing games. Yeah, it's really cool. Little rogue shooting through Tuesday. But itemization. Itemizace teďka prej. Talk really quickly about that, and Joe. Yeah. Okay. So there's a lot to talk about. Tady spousta věcí, o čem budeme mluvit. Mr. Shelley himself got a chance to kind of talk about a few things that we've got. Na BlizzConu už prej něco trošku naznačili. The problems that we see with itemization out there today. I think just to kind of reiterate some of those points. As players are going through the experience, it is. It's challenging the amount of mental bandwidth you have to use to process all of the items you're collecting. Je to jako složitý pro hráče mentálně prostě se prohrabávat těma předmětama. Je tady malá šance získat malý roll na těch předmětech, co potřebujete. A musíte se prohrabávat tu novou blbostí. Usually it's like, okay, well, this item is 80% of what I want it to be, and that can feel okay to find that pretty regularly, but that can be kind of hard to find right now in Diablo 4, right? Pro je to teďka jako hodně složitý najít předmět, který je jenom z 80% do ten, co potřebujeme. For your class. There's a lot of things that contribute to this. There's the number of different affixes that we have. Je to kvůli tomu, že mají hodně afixů. The fact that we don't have a lot of things in place that say like you can't have like multiple skill ranks. On an item. Like right now we allow you to have like, 3 different plus core skill ranks on an item occasionally, and that doesn't really serve anybody. So, je to i kvůli tomu, že mají jako povolený, že můžete mít hodně různých třeba plus skillů na jednom itemu, že můžeš mít na rukavicích plus 3 shred, plus 3 tornádo. Napeš. Chtějí to pořešit tyhle problémy?
there's not enough like runway with items either. Like they're not. There's a lot more they could be doing for the player when they drop for players. So one of the things we want to think about more as we get into 2024 is having items really be kind of like the start of a journey. So when something drops for you as a player, we want that to be like cool. You want to be able to get this and say, this is awesome. I can't wait to do X, Y, and Z to this and make it like really, really great, right? Like this is the perfect thing I need for my build. And to feel that you've got more chances like to modify and customize that. Chtějí asi přinést, co tak chápu, 2024 víc jako asi kraftících jako mechanik, aby člověk jako když něco dropne, tak měl pocit, že si tam může přidat tohle a udělat si z toho ten item, co potřebuje, tak to on popisuje. The sorts of things I'm talking about are pretty big, right? Like in season 2, we made changes. Georgie, díky kámo. We made changes like vulnerable damage, making that additive. I think people that saw like we made a huge number of changes to the way that stats work and skills and a bunch of other stuff, right? Huge number of changes. Všichni srdíčko pro Georgie, díky moc. The reason why we did so much of it at once was because many of these things were very interconnected. And trying to improve these systems by doing like one small portion of it can actually make everything worse. Because this is now like almost like a little island of a different idea that's floating out and not integrated properly into everything else in the game, right? So as we think about the sorts of itemization changes we're looking to make, the reward changes we want to make things more exciting for players to chase, and really, again, if Diablo is a game about killing monsters and getting loot, then killing monsters feels pretty good right now. I think that getting loot has places where we can make improvements. We need to make sure that's holding up its end of the bargain. Není to jako okecává teďka, no, že... The sorts of changes that we're talking about, there's basically a number of other things that are going to need to be... Že musí udělat jako hodně věcí, které musí upravit. Chtějí udělat velký update, který nepřijde v sezóně 3, ale až v sezóně 4, takže to bude až za 4,5 měsíce, no 4 měsíce, no jo 4,5 měsíce až. There's still lots of great feedback that we're getting from players about their experience playing season 3 right now. Yeah, season 2, yeah. Yeah, well, sorry, yes. Feedback from season 2 that we want to try to to incorporate into season 3. Yeah, well, and one of the things that we've seen with season 2, right, is this was you were talking about how we made a lot of changes to itemization. We made a lot of changes to builds. Yeah. There were some things that got less powerful, but we really sort of I think we did a great job delivering on some of the stuff we talked about back in season. Jakože udělali už teďka hodně jako úprav a že jako si myslí, že udělali dobrou práci zatím s tím, co mají, ale že jako nechcou prostě teďka měnit. And I think we plan to continue to do that with season 3, right? So jako takhle. Jako v sezóně 3 budou taky prostě přidávat spoustu nějakých jako nových věcí. Your builds here throughout season 2. We were just playing Ball Lightning, right? Yeah, sure. Just live here. And we think that's really important because we built Abattoir of Zir based on the balance of the game as it stands in season 2. But then as you get into season 2, you can season 3. No one's going to say any of the right season numbers today. But as you get into season 3, you can expect to see some of those balance changes, kind of like what we saw in season 2, right? Říkali, no, že prostě aj jako to dělali tak, že prostě nechtěli teďka ničit ty buildy, že aj oni sami hráli ten Ball Lightning a že prostě nechcou ty změny dělat jakoby v průběhu těch sezon, teďka rychle něco změníme a spíš prostě nechat to jako dojet vždycky tu sezónu, prostě jenom jako ty nejhorší věci to změnit, spíš jako přidat nový obsah trošku, i na základě toho postavili ten abattoir prostě na konci, na základě těch čísel, který ty hráči teďka jako dávají. There are people aware of some of the details and changes that we're actually offering. So, and we're doing that mostly for, we wanted to get some feedback from and bounce like some ideas that we actually had. So we're really looking forward to, actually going through all of that and making sure and refining it a little bit before we actually put it out in front of everyone. And so there will be more news about itemization as we go through season 3 and into season 4. Obviously, že nám budou dát víc informací o tom, jak to budou měnit už jako v průběhu sezóny 3.
ale prostě spíš to prostě bude v té čtvrté sezóně, no. A že jako budou dělat postupně několik prostě dílčích úprav, aby ta itemizace potom dávala smysl najednou a ne, aby prostě nějak rosto. Ale je to pro jejich největší priorita. And it's going to be better for the game bringing these things together into one big release. We're very, very excited about it. To zase opakuje. It's really fun talking to content creators about some of these plans and getting some of that initial feedback. So that's cool. But like we're in motion, you know, we're working through these things right now. So, but again, that's not all, right? Like, you know, as we look towards season 3 and talk about like the sorts of things that players are having some difficulties with right now, you know, there's a couple things that got brought up. First is Forgotten Souls. Yes. Yeah, it's obviously we see the players are having a tougher time getting Forgotten Souls in Diablo 4 and season 2. You know, relative to other points. Jsou tady i jiný problémy, jako třeba získávání Forgotten Soulů. That feedback about Helltide is actually increasing the Helltide uptime. So basically, Helltide's going to be up every hour for about 55 minutes. It's going to be like a 5-minute break, and then it's going to come back up. OK, změní to, že Helltide budou každých 55 minut, 5 minut pauza a pak zase 55 minut. Takže bude jen 5minutová pauza, ne prostě teďka, jak to bylo. Že se jim to líbilo, jak fungoval Blood Harvest a udělají stejným způsobem i Helltide, což je naprosto skvělý. Že to je jedna z věcí, které jako získali z toho feedbacku a tohle si myslím zrovna, že jako fakt pecka chat, že jako tohle to mě potěšilo hodně. Blood Harvest has taught us a lot about, you know, players' expectations of like what they're looking for when it comes to like things like Helltide as well. So it's just some of these learnings that we continuously apply to the game, which has been really great. Yeah, that's skvělý. Talk about another thing that we saw in season 2 that I've sort of been talking about is the 925 problem. Oh, sure. Basically, when you first get access to World Tier 4, you can start getting the highest. Problém s 925kovýma itemama, když to dostanete na tier 4, když vás třeba někdo potáhá Durielem, tak hnedka dostanete 925, což je problém. Že worldbossové asi už nebudou jako dropovat 925ky. Že prostě zabil 2 worldbosse a hnedka měl prostě 925kový itemy, že jo, a je to prostě na prd. Tady nějaký problém. We love that you want to go farm Duriel for urban uniques and for unique items. We like the idea that you want to go hit world boss when it's up, and that's fun. But it doesn't feel good if those are the only 2 ways for you to really like adequately find this kind of these kinds of rewards. So there's going to be a balance there. We're going to be certainly evaluating that to make sure that it feels like it's a little easier to find 925. Bude tady prej balans, aby hráči kolem té stovky měli jednodušší získávat ty 925ky. Což jako vzhledem k tomu, že Duriel se dá farmit poměrně jednoduše na té stovce, tak to si nemyslím, že je důležitý. So, but yeah, great to hear. Lots of changes coming up, and of course, season 4 we have some big changes for itemization that are along the road. So, I know we want to jump into Q&A now. Because and this is an opportunity for people. Teďka bude nějaký otázky a odpovědi zase z chatu. Part of all of this is trying to find more ways to. Ještě nějaká. I love the lower third. No, back to itemization. Ještě se vrátí k té itemizaci. So part of all of this is trying to find more ways to communicate, different ways to communicate the like what our intentions are, what our plans are. Že součástí těch změn budou i jako updaty v tom, jak budou komunikovat ty změny. Budou se snažit to v té 3. sezóně s náma vykomunikovat, jak ty itemy se změní.
aby to, a proto to bude i v té čtvrté sezóně, a že jako chcou, aby s tím byli všichni spokojení. Exactly. And then just goes back to like why we've already started talking to like even just some of our Diablo partners, our content creators a little bit about it, just to make sure that we're not working within a box where we're trying to get this right and show it to everyone. So all right, so Q&A. This again, I'll do my preamble again. This is a good opportunity for people in Twitch to be able to ask questions. Ty otázky, odpovědi. We have our community team is actually in there. Like props to Lisa Casey in there right now and pulling specific questions for Q&A. I'm watching Rich. By the way, no one sees this. We have a whiteboard in here. Rich is like, oh, Midwinter Blight. This is a question that a lot of people have been asking. It ends on January 2nd. Right. So people who are asking in chat, Midwinter Blight goes through January 2nd, so everyone is aware of that. Takže do 2. ledna bude ten Midwinter a ten Avatar of Zir bude až do konce sezóny, do 24. Good reminders on these end dates. I will say that there's a question, before we jump into questions from chat, there was a question that we've been getting a lot online from console players specifically related to gold trading that I do want to actually address as well. Oh, yeah. People have sent me videos, and I totally understand. It has become very, very tedious to actually trade gold. And since gold accumulation... Tady na konzolích je problém tradovat goldy. Season 2, it's become very tedious as a console player to trade gold using the UI and the user interface within the game. There's been some gold inflation in season 2. Exactly. We know. And I know they have to like manually scroll their gold, and it can be a little difficult. I will say that is being addressed. And bude to prej řešeno, a že to budou měnit, jak se to na konzolích ty goldy tam předávají, když tradujete s hráčema. I guess of a relief during that specific point. Yeah, it'd be a lot easier to put in, 100 million, a billion gold, whatever you want to put it. Exactly. So I will jump into questions here. We have tak pojďme. Pow Warpig. Why is Avatar of Zir considered a seasonal event and not normal content? Proč je Avatar of Zir sezónní a ne normální obsah? That's why. So because as I was kind of talking about a little bit earlier, but like the Avatar of Zir is a piece of content. We're putting it out there, and we really want to see how players interact with it. We want to see. Chtějí vidět, jak to hráči přijmou, co se jim na tom líbí, co se jim na tom nelíbí. A aby to potom mohli jako přidat do té hry třeba jakoby dál, nějak někde využít. The base Diablo IV experience, particularly in that World Tier 4 environment. But we want people to do that in a way that is, that is intentional, right? So yeah. I think you were saying earlier we want to make more content like this. Chtějí dělat více obsahu jako ten Avatar. This is the first of its kind. This is the first time we've done something like this. Yeah. And so I think we're going to learn some stuff from it. A že to je takový jako pokus, aby se naučili jako, no nevím, jsou to prostě rychty na čas, tak já nevím. Budeme dostávat abatuáru. Jo, takže z abatuáru nepadají sigily ani sigil powdery. Bacha na to. Takže budeme muset farmit den mají nightmary. To je pěkný shit. Are we getting some sort of variation of this mode in future seasons? Budou tady v budoucnu nějaký variace toho abatuáru? Přijde to jako znova v dalších sezónách? Yeah, I mean, in season 3, we know that we're going to be launching the gauntlet and the leaderboard systems and trials. It's like we're going to have some endgame content there. We are looking at more content just like this, and we will be releasing it as well. Ve třetí sezóně bude Gauntlet a bude tam prej podobný endgame obsah jako ten abatuár. Ne to stejný, ale něco podobného. A to je zase dobrý, že jako v každé sezóně bude třeba nový endgame obsah. Víš co, že to bude trošku jinak.
Nebo něco tak, to není špatný. This is like a year of this. Of Adam saying a name with an Y'all upward just need to inflection have at the end of the easier name. Twitch names. Like mine's Pez Radar. It's like so simple. Come on, Not everybody can be as clever as you with Pez Radar. I know, so clever. I took a popular candy and mixed it in with the word radar, everyone. So Rima says, any news on a loot filter? Nějaké novinky hodně loot filtrů. Things like that. This is a popular question we tend to get quite often, so. Yeah. I'm sorry. Yeah, well, you can answer too. I think we answered. We had a question like this at BlizzCon. Yes. And what I BlizzCon už to řešili. Continues to be true is that we think that being able to filter your loot efficiently is a baseline part that should be part of all ARPGs, including Diablo. Myslíme si, že by to mělo být v každém ARPG? We're planning coming up for itemization in Season 4. I think will help with that. A že prostě potřebují nějaký ty změny i v té itemizaci, která přichází v té sezóně 4. In the context of a loot filter as well. Like we're certainly not against adding a loot filter. Nejsou proti tomu, proti loot filtru. Ale chcou to přidat jako s tou itemizací novou, takže sezóna 4 teprve loot filter. Že kdyby to jako přidali dneska, tak by to prý nefungovalo po těch změnách, co plánujou. And I call that like some of the problems, the big problems that we see right now in itemization. Largely, a lot of it comes down to being able to parse all this loot that you're collecting, and then like the general sense that like some affixes are just for nobody. Like they're not really good for anybody. Nobody really wants shrine buff duration. Right. You know, nobody really wants. You know, it's not. I shouldn't say no one really wants 3 or 4 resists on an item, but like there are some people that want 3 or 4 resists on an item. We're probably not going to do a lot of that in the future. You know, there's more things we're doing to make it just easier to parse item to item. You know, the sorts of improvements and benefits and make it more exciting for players. Question from It's Doffy. Are there plans for more butcher-style bosses like blood? Bude tady víc butcher-style bossů. Especially maybe during world bosses. That'd be crazy. But yeah, having like 4 butchers spawn in the middle of a world boss, that'd be fun. It's just a different kind of world boss at that point. Exactly. But yeah, any plans for like, I guess that it's that surprise type of element with enemies that come in. Yeah, we love that the gameplay that we're getting from Bloodseekers, like dropping into dungeons. Líbí se nám jako, že ten content z těch Bloodseekerů, což jsou v podstatě jako něco jak Butcher. They're already pretty fun because you don't really know what combination of affixes and Bloodseeker classes you're going to get when you kind of wrap things up. Looking for more interruption, disruptive content like that, you know, that kind of creates this these bolts of excitement when you're going through like a content piece that you think you might already know. I think is really cool. Myslíš si, že to je cool, ale vlastně nám neřekl, jestli jo nebo ne. I was killing Treasure Beast last week, and when you stagger Treasure Beast, you can actually get one of those little treasure goblins that pops out. But his loot isn't very good, so we're gonna fix that. There we go. No, prej třeba upraví prej, když, jak máte toho bosse s tou bednou a když mu dáte stagger, tak z něj vypadnou ty goblini, tak prej, když je zabijete, tak z nich bude dobrá odměna. I'm sorry. Okay, I'm sorry. A lot of people are going like Treasure Beast. What's that? That where we tend to use more internal names prior to when we actually develop real names. The world boss with the big chest full of gold. Exactly. So ignore our internal. Hey guys. That was his internal. Yeah, or utilize it and confuse everyone like we did. Exactly. So you guys, I know that. We've gotten questions about, we still get questions. We're still getting questions because people didn't see the beginning of the stream. We do want to confirm that we did talk about and address the questions we've been seeing a lot in the community related to pay for power that have been swirling around. Jo, teď zase opakuju, že nebude ve hře možnost si platit za sílu postavy. We have confirmed that we are not planning on adding pay for power in Diablo 4. So I just want to reiterate that now because there's a lot of people who probably missed the beginning of the stream. I do want to just readdress that there are no plans for that. Again, we have no plans to add pay for power to Diablo 4. Yes, everyone who's sending me posts on X. On X. I'm never going to stop. I'm never going to stop making jokes about this. I love that. I love it so much. Everyone who keeps sending me posts on X, like we get it. You know, we still do not. The thing is, it's still true. There's no plans to sell power in Diablo 4. Yeah. Teď to tak 4krát zopakovali. Question related to actually color because we've been seeing a lot of like customization and everything. This is from
comfortably dumb. When are we getting more color palettes for transmogs? Kdy bude více barev pro transmogy na skiny a tak? That pink is a color and they would like pink. Yeah. Jestli bude růžová? You know, we don't get enough feedback on this. I think that there's a lot of cool ways to customize your pigments in the wardrobe, and that there are a lot more things we could do there. Že prej tam jako nemají moc feedbacku, ale že tam prej můžou dělat hodně změn. A že by do budoucna potenciálně mohli přidat víc barev. Budete reworkovat nějaký skilly nebo abilitky? Yeah, I think Jax has been on stream before. We've talked about like, you know, the necromancer specifically not having a lot of extra like movement speed ability or like agility style. Protože třeba nekromancer prej nemá moc jako pohybových spelů a tak. Nejsou tam prej žádný plány teďka jako hned něco měnit, ale že budou přidávat více itemů, legendárních sil. Like we hear, you know, very frequently, like, you know, Sork has a really tough time dropping vulnerable on creatures, so everybody runs Frost Nova. Like we understand. There's things we have plans for, but like addressing these kinds of concerns that players have across the board over the course of time. But we're also always looking for opportunities within itemization to also, you know, these classes and give them some things, these extra support they need. Yeah. I'm going to take one last question here before we kind of close it out. This is BG Fan Germany. Will we ever be able to play the campaign on a higher difficulty? Budeme moc hrát kampaň na vyšších obtížnostích hry? I think this is an interesting idea. The campaign is something that sort of each time you play narrative content like this, you kind of get diminishing returns on how exciting it is, because some of it is based on surprise and emotional resonance, right? And some of it is like, another reason to ask this question actually could be, hey, I want to fight Andariel. Říkají, že jako... And so one of the things that was cool to see with Season 2 is bringing like Duriel back, previously only part of the campaign, right? It'd be cool to do more stuff like that. Že budou jako chtít přinést třeba podobný obsah, jak udělali s tím Durielem, že třeba do budoucna potenciálně přivedou nějakýho bose, ale tak, ale že jako ví, že dělat tu kampaň opakovaně může být jako nudný, ale že třeba to jako časem do budoucna nějak jako zváží. A to si myslím, že bylo docela dobrý. A o tom jsme se už jako bavili, že oni vlastně říkali někde na tom BlizzConu, že to možná přidají, že to budete moct dělat tu kampaň i na vysokém levelu, na vysokém týru. Tak tohle to je teda poslední stream tenhle rok. Got this hat specifically for this. It's been a long year. There we go. There we go. All right. Sleepy Joe. I feel more in the holiday spirit. The fact that you own this hat is just very interesting to me. But yeah, you know, like we said at the beginning, it's been a pretty exciting year, right? Like we went from testing the game, doing beta tests, doing open beta, I remember getting my Shava horn and wearing it on my mount everywhere. I still wear it when I show up to World Boss. So I still wear mine. Can know. You gotta brag. You gotta be like, you know, as part of that group, that exclusive group. Getting my wolf pack. Teď jako vzpomínají, no, že to jako byl zajímavý rok, zajímavý začátek, získávání hornu z Ashavy a Wolfpack a playing through the campaign, right? Getting to really have procházení kampaně a huge complex character for the first time in a Diablo game, finding out what happens with Lilith, and getting to meet all the characters along the way, right? Bring the fish back to that town in Skazglen. Teď tak nostalgicky vzpomínaj. Hey, this exactly. Look, there's one quest designer who's like, I made those. It's a fun quest. No, but it was really the campaign in Diablo 4. I think we're really proud of the work that we did there. It was really cool. Jsou prej pyšný na tu kampaň, co udělali, což souhlasím, ta kampaň je luxusní. Now to check it out. Of course, we launched Season 1, and we got tons of feedback on Season 1. I think we learned
a lot from that. We did. It was a real learning experience for us. Sezona 1 pro ně byla jako velký poučný zážitek, což jako věřím, že to bylo tragédie. One of the things that I want to point out here is that it's incredibly valuable to us to have players who are passionate about the game, because that's how we get the opportunity to make changes to it, right? Like when you have a game that no one cares about, you just don't get any feedback about how it can be better. And one of the reasons we've been able to do all the things we've been able to do with, changes in Season 2 and all the stuff we've been talking about here today and things that are upcoming for the game is because of all of your feedback. So please continue to give us feedback about all the things that you don't like in the game and all the things you like in the game. No, prej pokračujte s feedbackem. Can I say one thing? Yeah, you can. So it's funny whenever. Where's your hat? I don't have a hat. I'm so sorry. This is Joe signed up. One thing, like I do get asked this quite a bit. Like, how do you deal with all of this feedback? Sometimes it's like really, really direct. And the way that I sort of think about it is like whenever someone sends me a message about Diablo 4, or like we're reading a community post, or watching a video, whatever it is that we're doing, at any given time. Even when people are like angry or disappointed, like everybody ultimately, I think there's one kind of like truism here, and that everybody wants Diablo 4 to be good. Yeah. They went and played the game hoping for a specific kind of experience. Že občas mají drsný feedback, ale ve výsledku všichni chcou, aby Diablo 4 bylo dobrý. A že jsou jako rádi, že hráči jsou jako na tu hru, že mají ty jako zarytý hráče a tu komunitu, že prostě dostávají ten feedback a tak. Getting six to 8 people together, overloading the zone cap, so you can bring 150 lures together, farming that, getting so many legendaries that you have to stash them in your stash tab and then run portal back so everybody doesn't leave you behind. Getting farm Durio, right? Linking your mats to make sure that you don't have that one person who shows up for the first couple parts of the rotation and then mysteriously vanishes without contributing. Getting to bring holiday events like Midwinter Blight. Like, we're really excited to be able to, we're all going to go away for the holidays. That's why I've got my hat here. And it's cool that when we go away for the holidays, we're doing it with a whole bunch of awesome content, new content for folks to play in Diablo 4. No, jasně, no. Už jako neříkají nic zajímavého, jenom že prostě budou ty eventy a že mají prázdniny teďka, no. A že jsou rádi, že mají nějaký nový obsah na Vánoce, aby se lidi bavili. We would love it if you're having fun, if you nominated us for that. And I think this is our first year of this. It's been a long year and an exciting year, and we're really excited for next year and for the future and for season 3 and all the stuff we're bringing. To oni posledních 20 minut mluví jenom o tom, jak jsou vděční. Jako já jsem taky vděčný, ale kucí. Kucí, vy jste nám nic neřekli dneska. Yeah, so thank you guys again. Thanks to the Diablo community, of course. Všechno bude v sezóně 4. All these campfire chats, all our developer. A jsme se podívali na 2 procházky. Blood IV sigilem. Stream is actually going to be live from Albany, New York. Yeah, we're going to Albany. We actually we have of course locations with multiple teams here working on Diablo 4, and we have a studio up in Albany that will be ready for season 3 for a reveal. So we'll have a sezóně 3 budou streamovat z nějaký looking forward to going live from there and Albánie nebo co? Season 3 and revealing more information about it next. Že má nějaký tým tam? Before we do head off, of course, we want to remind people about some other Diablo activities that are also going on during the holiday season. And we have like D2R, we are bringing back the 22 Nights of Terror that was introduced last year, so players will be able to actually experience that. D3, season 30. Diablo 2 Remodded bude, Resurrected bude nějaký vánoční event. Taky nebo něco takového. Some of the balance changes that are coming in season 30 for Diablo 3, and we'll have information. A v sezóně 34 do Diabla 3 budou nějaký balanční změny zase. Which is a very popular event that happens every single year. Will be happening for D3 again.
so players can actually partake. Bude tam taky nějaký event? For Diablo Immortal, we have a huge update. It's actually the largest update since the Blood Knight, which is the Splinter Souls update, which will be coming on December 4th. A v Immortalu bude nějaký Blood Knight event. Throughout the holiday. Again, thank you to the whole entire Diablo community on behalf of the Diablo dev teams here. We're looking forward to our holiday break, and we're hoping you guys enjoy your holiday break with Diablo. So, thanks again. Uživejte si prázdniny, prej. No, chat. Tak hele, tak dáme nějaký zhrnutí, dáme prostor na vaše pocity, dotazy a tak dále a potom za 20 minut začíná další stream na Path of Exile akorát, takže to asi je v pohodě. A no, tak hele, já to trošku stlumím. Co jsme se dozvěděli, nedozvěděli? No nedozvěděli jsme se vlastně nic novýho, jo, vůbec. Všechno to, co jsme už si natočili, to, co máme natočený, tak v podstatě platí. Jo, jediný, co jsme viděli, tak tam ukázali dva průchody Blood IV Sigilu, což de facto je úplně obyčejný Nightmare Dungeon na čas, jak jste si mohli sami všimnout. Tam nebylo jako vůbec nic záhadného, vůbec nic nového. Je to prostě úplně klasický prostě Rift ze trojek a kdy máte jako za určitý čas vyčistit určitý počet monster. Tady tato oranžová hovadina vám značí ten váš uběhlej čas. Jo, a když to dojde na konec, tak máte útrum a vy musíte naplnit to zabitýma monstrama. Takže čím víc monster zabijete, tím víc se vám to plní. Když to doběhne na konec, tak se spawnou bossové. Ty bossové to vypadalo, že jsou 3. Budou to normálně blacikři, ty, co jsou mají v tom eventu teďka, jak je, nebo v eventu ten, jak je v té sezóně, takže takový ti červení parchanti, jakoby ty hrdinové, můžou mít náhodný na sobě afixy. Stejně tak ten celý Blood IV Sigil má na sobě náhodný afix, nebo ne jeden, ale chápeme se, prostě náhodný afixy. Nevíte jaký, takže když tam do toho stoupíte, tak se může klidně stát, že tam budete mít prostě ten Stormwrath a do toho nějaký vulkaniky a do víc všechno možného a bude to prostě průser, což je trošku problém, hlavně pro hardcore hráče, kteří když umřou, tak umřou totálka. Ale co je taky blbý, tak když půjdete v partě a umřete tam v partě, tak když tam někdo umře, tak ho nemůžete zvednout a bude na vás čekat v takový mezizóně, která tam byla někdy na chvilku jakoby zobrazená, někdy tady v nějaký další fázi, nevím, kde to bylo přesně, ale to je jedno. Takže vy prostě, když umřete v tom, tak máte útrum. Máte prostě jakoby 0 životů, nebo chápete, nemáte prostě víc jak je ten jeden pokus. A když prostě jdete s partou, tak když ten kámoš umře, tak má smůlu, nedostane žádnou odměnu. Jako nakonec tohoto sigilu vlastně jste si mohli všimnout, že tady teda dostal borec extrémní množství XPček. Už za ten první sigil Bloodforge dostal 1000 expů, tohle je tier 1. Je to teda hodně vyškejlovaný, ten tier 1 odpovídá zhruba 104 tieru Nightmare Dungeonu, ale viděli jste, že to bylo jako v pohodě i s relativně špatným Ball Lightning buildem, sice s vymaxovanýma věcma, ale několik z vás tady psalo, že má špatný skilly a tak, a že nehraje moc dobře ten týpek, takže zjevně to jako půjde dát minimálně ten první tier. Hnedka tam dostanete Tears of Blood, tenhle ten unikátní glyf, který si budete moct vyexpit jako brutálním množstvím zkušeností, protože prostě to valí, ale hlavně ty zkušenosti si budete moct narvat i do vašich ostatních tady glyfů, který máte. Takže de facto vy si tam jste schopný vyexpit glyfy hnedka na tom prvním velice rychle. Takže pokud teďka v aktuální chvíli máte třeba 2 glyfy na 21, zbytek třeba na 15 a máte už splněný season journey, abyste se mohli účastnit tohle z toho, což mimochodem můžete dokončit kdykoliv až do toho 24. januára do toho ledna, tak si potom tady přes ten třeba první tier můžete i naexpit ty ostatní glyfy. Jak budete chodit postupně dokončovat, tak sám budu odemykat vždycky po dokončení recept na ten další Blood IV Sigil, bude to postupně 25 týrů, bude to růst v počtu těch odměn, těch XPček, ale hlavně v té obtížnosti, kdy ta obtížnost bude skutečně obrovská, viděli jste tam potom později tier 100, jo, tady je mimochodem to přechodné místo, kde na vás budou čekat ty teammatey, pokud umřou nejspíš, a viděli jste teda potom i vlastně tady tu tier 100, která byla výrazně silnější, hlavně v těch životech těch monster, a tady skutečně bude potřeba, abyste na ty další tiery toho Bloodforge už byli připravený a měli právě co nejvíc vyexperimentovat
vybraný ten první glyf. Co je trošku problém, tak hnedka ten první Bloodforge sigil vás bude u okultisty, kde se vyrábí, stát poměrně dost bakšiše, bude to stát, myslím, že říkali 400 toho sigil powderu, jo, teďka, kde on tady je. Nevím, ono to tady asi nebude ukázaný, nebo bude, to je těžko říct, jak to teďka tady bylo, nebo nebylo, jo, tady to bylo, hele. Tady to bylo, že on vlastně kratne normálně sigila a hnedka vidíte nová kolonka, to už jsme si všechno ukazovali ve videích, ale tady máte Bloodforge sigily a můžete se mrknout, že skutečně jako, jo, 800 dokonce. Tier 1, 800 tohoto sigil powderu a když to umřete nebo nesplníte to na ten čas, tak o to přijdete. Jo? Takže budete muset na to farmit i vlastně sigil powdery v klasických Nightmare dungeonech na dropování prostě sigilů a rozkraftování. Takže si rozhodně udělejte velkou zásobu a doporučoval bych možná za začátku fakt jako točit tu jedničku, než si naexpíte ty glyfy pořádně, než namaxujete tu postavu, protože to asi nebude úplná prdelka. Každopádně bylo vidět, že i ten Lightning Ball, i přesto, že třeba ho nemusel mít perfektní, tak to jako bylo poměrně hodně složitý a myslím si, že to nebude obsah úplně jako pro každýho. Budete muset už hrát dost i opatrně, protože když se vám tam nachomejtnou se vám tam postavit, co třeba tady jako se spawnuly mu ty hadice, co furt zmražujou, do toho blbej sigil, který zpomaluje, nebo teleportéři, který vás vypnou, když na vás skočí a takhle, tak opravdu jako namaxovaný rezisty, namaxovaný defenzivu, jo, armory, životy a tu damage si myslím, že jste schopný nahnat hlavně přes ten unikátní glyf, takže bych úplně zbytečně nehnal do těch vysokých týrů, dokud prostě si nenaexpíte fakt ten glyf a nevybalancujete tu damage za tu defenzivu, kterou jste si třeba dali do těch předmětů jakoby standardních. Co jsme se jinak teda dozvěděli, tak tenhle ten Avatar of Zir pravděpodobně nebude v té hře se trvávat, ale bude jeho obnova nějaká ve 3. sezóně a v pozdějších sezónách nejspíše taky. A zároveň teda, co je zajímavý, tak že jo, ve 3. sezóně nám přibude Gauntlet, přibudou nám žebříčky, ten Gauntlet sám o sobě bude hodně podobný, bude to prostě něco jako zase na čas, nějaká endgameová aktivita, která bude mít více jako pater toho dungeonu, vy si budete moct jako vybírat, který budete čistit, ale jako ten koncept tam bude jako velice podobný, takže to je jedna věc a druhá věc, že teda přijde ještě něco dalšího prej. Zároveň v té 3. sezóně by měly přicházet nějaký už jako menší změny, úpravičky, přidávání víc obsahu, více třeba různých afixů, více aspektů legendárních, více unikátních předmětů, aby se třeba i ty postavy udělaly obměnili, udělala se tam nějaká změna v tomhletom, takže tam zmiňovali, že i třeba některé postavy jako Necromancer a tak dále by mohly mít nějaký zajímavější třeba aspekty, které by mohly pomoct třeba s tou mobilitou a podobně. A později se tak postupně budeme dostávat až do té 4. sezóny, kde se to teprve nějak jako hodně výrazně promění, protože v té 4. sezóně teprve nám přibudou věci jako itemizace a loot filtry, což asi jako hodně hráčů si myslím, že v tu 4. sezónu z toho bude totálně nadšených a tam teprve jako přijde ten pravý zlom. A do té doby to bude takový jako, jak bych to řekl, no. Myslím si, že ta 3. sezóna nebude zas tak ještě jako moc zlomová. Budou tam nějaký nový předměty, budou tam nový legendárky, bude tam teda ten Gauntlet, budou tam ty žebříčky, což pro spousta lidí bude jako masakr, ale v té hratelnosti si myslím, že se budeme plácat pořád jako na podobném principu. Dojde samozřejmě k nějakým balančním změnám na začátku té sezóny. Aspoň to tak vypadá, že oni jako nechcou balancovat tak, jak to dělali v první sezóně, ale že fakt jako to udělají teďka k té dvojce, že když něco bude prostě rozbitý, tak to tam hold nechají. Ale nejspíše se ty buildy promění se meta a to bude jako to nejzajímavější na té sezóně. Nějaký jiný build bude broken, jo, jak teďka třeba Lightning Ball Swordska, nebo jako Hota Barbar. Prostě se to trošku zase nějakým způsobem promění. Ten endgameový obsah tam jako nějaký jako přibude, ale ještě to myslím jako nebude úplně jako v té fázi, ve které to asi už nechceme. To prostě i sami jako říkali, že to spíš přijde v té 4. sezóně a že to nejde udělat dřív, že to vyžaduje hromadu dílčích updateů, který nechcou dávat jako postupně, protože by to vedlo spíše k problémům dílčím a spíš to chcou přidat jako jeden velký systém, který prostě dropne v té 4. sezóně. No jinak nám teda na začátku ukázali ještě pár screenů z toho eventu zimního, jak vidíte, ukázali nám novou postavu, nějakýho barda, což mimochodem si myslím, že je zajímavý zrovna, protože jako je fajn, že přidávají nějaký vánoční eventy a doví, co všechno bude jako ještě v průběhu.
tohleto se mi zrovna na té hře líbí, že v této sezóně se fakt snaží ty hráče u toho udržet. Jo, měli jste tady Mother Blessing, bude tady Abattoir, bude tady vánoční event, mimo to prostě byly ještě určitě nějaký další menší věci. Takže tohleto si zase jako vážím, že nenechají tu sezonu jen tak jako dojet už teďka ten měsíc a půl, ale že to fakt jako i docela tlačí v těch oblastech toho kontentu, i když je to jenom prostě jako přeužitý to, co už jako ve hře je, tak pořád je to fajn. A líbí se mi i ta postava tady, že třeba Barda si úplně moc nevybavuju z lorečka Diabla, nějakého jako výrazného. Takže jako líbí se mi, že tam bude nějaký veselá postava, která třeba v rámci toho vánočního ducha bude se snažit tam ty lidi shromáždit a pomoci jim. Takže tohleto se mi docela líbí. Budou tam samozřejmě nový skiny, který si budete moct odemykat teďka, nějaký nový monstra, jako přeskinovaný, jenom přebarvený, ale tak proč ne? Nový bossák, což je taky fajn. No a jinak jsme se jako, to je asi tak nějak víceméně všechno. Je to taková trošičku opakovačka, chat. Ve výsledku 30 minut toho streamu bylo děkujeme za feedback, v budoucnu to vylepšíme a tak dále, ale jako pořád dobrý. Takhle se to tváří, že když nezůstane po sezóně, nezůstane. Vypadá to, že ne, protože oni sami řekli, že jako tohle to je prostě sezónní event na zkoušku a že ta endgame jako taková tam prostě třeba bude v nějakých variacích se objevovat v budoucnu, ale že to bude spíš tak jako, takhle jako eventově bych řekl, jo? Že třeba to tam zase první 2 měsíce sezóny to tam třeba nebude, v té třetí sezóně a pak to tam dají třeba zase nakonec, aby jako boostli ty čísla, aby ty hráči měli zase nějakou třeba motivaci. A nedají to podle mě úplně stejný, jo? Oni to zase třeba udělají v tématice zase ty třetí sezóny, si myslím, že to, nebo to třeba nějak obmění, jo? Jako mě třeba upřímně jako přijde mi fajn, že tam něco takového teďka přidávají na rychlo, jako v té Vánoce. Na druhou stranu mě štve, že v podstatě se nejedná o nic jiného, než o blbej Nightmare Dungeon, který až na to, že jako nevíte, jaký sigily tam chytnete a jsou tam jako těžší monstra, tak jako ve výsledku tady jako není nic zajímavého, že jo, nic záživného. Je to aspoň teda jako v té tematice těch Blood Monster, což jako mimo jiné jako je super, že aspoň teda jako ty monstra v tom dungeonu jsou tyhle ty eventový a nejsou to klasický Nightmare Dungeon monstra a to si myslím, že je jako dobrá cesta, ale chtělo by to ještě jako víc těch mechanik prostě z nějaký jako té sezóny nebo něco takového. Tady nějaký mechaniky budou tam třeba to, že ty upíři spawnou na zemi takový ty boláky, který musíš rozbít, aby si je mohl zabít, protože jinak jsou nesmrtelný. A to si myslím, že jako je super, ale myslím, že by to chtělo ještě trošičku jako víc do toho jít, jako dát tam třeba nějaký objektivy spojený s tím krvavým jakoby sezónou nebo něco takového, nebo že nějaký třeba právě ten objektiv musíš jako i splnit do toho časového limitu a takhle, víš, jakože by to nebylo jenom jako běž do dungeonu a za 10 minut rozsekej 1000 monster, ale tak jako zas, že jo, sami říkali, zkoušíme to, je to testovačka, takže proč ne, chat. Hele, POEčko začne 21:30, no, 21:30, budeme se na to koukat, nemusíte se bát. Já to tady zkusím naladit, chat. Zapnu tady Twitchando. Oni to mají na Twitchi, že? Jenom chat. To není klasicky nikde jinde. No a jak jste se ptali. Jak jste se ptali někdo tam nahoře, jestli už je mi dobře, tak je mi dobře, ale mám zničený krk prostě z toho víkendu a od té doby prostě mluvím blbě, ale nevím, snad to bude co nejdřív lepší. Takže sorry, že zním divně, ale je to tak, no, byl jsem nemocnej. Tak, ale tohle to nás teda taky dost zajímá, chat. Na tohle jsme taky dost jako najetý, bych řekl. Já osobně teda jo, protože, hele, když prostě Abattoir bude už nudnej, což řekněme si upřímně, bude nás to bavit třeba za týden 14 dní, ale přece jenom máme pořád měsíc a půl před sebou, tak si myslím, že POEčko bude velice fajn, že v tu dobu si myslím, že zrovna jako někdy dropne ta nová sezóna, do těch, já nevím, to tak bývá, ne většinou, do 2 týdnů od toho releaseu to bývá, ne, pokud se nepletu, teď někdyž tak opravte, ale myslím si, že na Vánoce mít novou sezónu na POEčko by bylo jako hodně super, takže rád bych si vyzkoušel, pokud bude dobrá sezóna, 8.12. no tak to je super, takže jsem to řekl správně, super, takže jako velice rád bych si to zkusil, a jinak chat, chtěl jsem ještě jednu věc, mrknu jenom tady na YouTube a pošlu vám odkaz na jednu dobrou věc, chat. Hned to bude.
Musím zapnout... Jo. Mám tady pro vás jenom takovou jeden tip. Jo, neberte to vůbec jako nějakou věc, nějaký marketing nebo něco podobného, ale jenom takový jeden tip. Tenhle ten týden 4. No už příští týden 4. prosince vychází taky akční RPGčko singleplayerový, ale velice, velice dobrý pro milovníky RPGček. Já jsem si ho moc užil, plánuju ho streamovat. Není to žádná placená spolupráce, nic podobného. Hru jsem sice dostal od autora, ale protože jsme kamarádi a jako fakt, jako myslím, že to je pecka ta hra. A úplně bez srandy jsem už jenom v tom demíčku testovacím strávil třeba 30 hodin. Takže pokud by někdo měl zájem, tak 4. prosince vyjde tato RPG hra. A myslím, že by vás mohla velmi, velmi bavit, chat. Mrkněte na to, třeba vás to chytne. Poslal jsem vám odkaz do popisku, teda do chatu. Svarox Dream se to jmenuje, myslím, že cenovka nebude velká, že je to indie hra od jednoho vývojáře a jeho ženy. Někde, pokud nekecám, z nějaký Bosny a Hercegoviny, něco takového, ale týpek jako fakt v pohodě, úplně... Mega borec. Ani mě neřekl, jestli bych mu to zpropagoval, ale myslím si, že jako by mu to udělalo radost, kdybyste se aspoň na to mrknuli, hodili to třeba do wishlistu aspoň. Třeba se vám to bude líbit ta hra. Musím potvrdit, skvělá hra, nejlepší RPG, co jsem hrál. Jako určitě to je pecka, no. Taky se mi to hodně líbí. Jo, na tom Twitchi už jsou reklamy takhle, jo. To je trapas. Že bych jim dal saba, ať tam nemám to. Reklamu. No, mně se ta hra líbí hlavně v tom, že tam máš jako... Je to jakoby částečně roguelike, když umřete, tak přijdete o postavu, ale ten svět furt jede dál, že ten svět se rozvíjí mimo ty savey a můžete tam jakoby přijít s novou postavou a některé questy už jsou hotový. Dějou se tam různý eventy, když prostě nějaký eventy neuděláte, tak se může něco stát. Takovýhle věci, můžete si samozřejmě najít i tu svoji starou postavu a tak dále. Kdo to je ten chat? To se tak říká, to je chat, jako vy jste chat, že jo, vy jste chateři, vy jste v chatu připojený. Píšete do chatu, takže se říká chat. Bo streameři to tak říkají a mě to jde taky dobře na pusu. Je to lepší, než oslovovat každého zvlášť, nebo říkat diváci, nebo fanoušci, tak říkáš chat. Víš, jakože... Lidi v chatu. Snad je to v pořádku. Kdyby to někoho... to triggerovalo. Vypadá to dobře. Vypadá to skvěle. Budeme si to streamovat. Určitě. Týpek mi možná pomůže i s mojí hrou. Takže velice v pořádku. Jo, možná bych vám mohl i ukázat nějaký updaty, pokud jste neviděli chat. Dělal jsem nějaký upgradey, přidal jsem novou rasu robotů. Takovýhle roboti a přidal jsem jim... Nebo takhle, přidal jsem do hry kimona různý a ty kimona už mají i fyziku. Takže se i hejbou, když skáčete a všechno. Je to taková nová rasa, za kterou můžete hrát. Budou mít různé varianty těch hlav podle toho, jak budou, jestli to budou scientists nebo nějaký prostě bojovníci a tak dále. Tady taky takhle vypadá prostě ta fyzika těch kimon. A teďka přidávám do hry více skillů, zbraní, přidal jsem hromadu zbraní. Jsou různý katany, různý šavle, mám tam i vlastně jako steampunk, že jo, tak jsou tam i pušky nějaký, je tam třeba opakovačka, nebo tam plamenomet prostě steampunkový a všechno možný. Je teďka pracuji tady na tom, předělal jsem trošku i harvesting systém, že to nebude tak zbytečně jako komplikovaný, ale prostě jenom přijdete ke stromu, šáhnete na něj, berete listy zmizejí, on se za pár minut třeba respawne, ale že prostě tam člověk nebude 3 hodiny mlátit sekerou a takhle, takže hodně updateů ve svý hře mám teďka chat a máte se na co těšit taky. Máte se na co těšit. To jo, my si tu sám, my jsme umělá inteligence, všichni jsou mrtví, dejve. Je to tak?
André, ty hovado, nech ho. Valím dík za info. Čauky Stando, čau, měj se skvěle. První jsem myslel, že to je někdo, pak mě to triggerovalo, ale už chápem, čedi. Yes. Tak jsem rád, že už je to vyřešené. Tak co? Co si myslíte, že bude nová sezóna? Nová sezóna do Path of Exile teďka. Pro ty z vás, který to zajímá. A pokud někdo náhodou omylem neví, tak konkurent Diabla, zdarma můžete zahrát, přes Vánoce bývají velký slevy a hlavně ještě bude nová sezóna a vždycky 14 dní většinou nebo týden po spuštění sezóny bývají mega slevy na stežky, což je velice důležitý, protože v Path of Exile, který je zdarma, ale ty stežky tam jsou velice důležitý, protože ze startu jich máte tuším 6 nebo 5 a těch předmětů tam je proti Diablu v této chvíli mnohem víc, ale ta itemizace tam je mnohem líp vyřešená. Ale prostě, abyste měli kam to místo ukládat, tak je tam potřeba si kupovat ty stežky. Každopádně tahleta sezóna, protože to má taky sezóny, a úplně stejně fungující jak Diablu, tak se jmenuje Affliction, což má být něco jako, tuším, něco jako zhouba, nebo něco takového, nějak se to překládá, nějaký ublížení, nebo něco takového. Nevíme úplně přesně, co to bude znamenat. A v traileru ukazovali nějaký rituály temný, což by mohlo být zajímavý. A ještě by taky v tomhletom streamu měli ukázat informace ohledně Path of Exile 2, takže taky dost zajímavý, protože pokud třeba dropnou nějaký datum, což si nemyslím, ale spíš nám ukážou nějakou třeba novou klásu, má tam přijít 6 nových klás a 6 z té původní hry tam má být, jednu odeberou. Takže určitě co ukazovat, můžou nám ukazovat nějaký nový bossáky, kdo ví co všechno možného, na to se docela těším. Jako to Path of Exile 2 vypadá dost líp třeba pro mě jako hráče, který si spíš užívá Diablo, protože Path of Exile 2 je mnohem jednodušší, to vypadá, nebo ještě nevíme samozřejmě jak to dopadne, ale vypadá mnohem jednodušší a mnohem pomaleji, že tam nebude to takový jako že lítáte po obrazovce a nevíte kde jste jako teďka v POEčku. Takže na to jsem moc zvědavej, čet. POE je též důležité nejvíce, no jasně, ano. Nejvíc usnadňuje hru a orientaci, přesně tak a hlavně v POEčku mají ty steže hrozně dobře vyřešený, že tam máte stežky na různé předměty, máte třeba stežky na karenci předměty, což je něco jako měna, ale tam těch měn je mnohem víc a zároveň mají různý jiný efekty, než že by to bylo jen platidlo, ale že se s nimi jdou že různě enchantovat předměty, je to prostě zároveň crafting mechanika. Nebo tam jsou bedny třeba na mapy, protože tam endgame funguje tak, že si můžete zapnout různý mapy pomocí takového zařízení, kterému se říká Atlas. Takže tam je fakt jako potřeba mít ty steše, abyste měli kam dávat tyhle věci, no. Za mě Diablo 4 už mě vůbec neláká, počkám na další sezonu, za půl hoďky vyjde WoW Season of Discovery, tak se jdu podívat, nalákal si mě na ten Svarox, to určitě zkusím, ale obecně se neslyším na POE 2. Chápu Tome, chápu, hele, strašně bych si taky jako vyzkoušel ten WoW Season of Discovery, ale mám strach, že byste do toho zase vůbec nedostal a přes ty prázdniny toho teďka budu mít hromadu, protože prostě, dobrý, tohle mi občas udělá komp, tak na to se připravte. Protože prostě teďka bude to Diablo, budou 2 eventy, že jo, mimo to vyjde teda POEčko, tahle nová sezóna, ten Svarox Dream chci hrát, takže já toho budu mít teďka fakt hromadu, plně neskutečně. Napsal jsem vývojářům Grimdawnu, jestli mi nechcou náhodou jako dát zadarmo Grimdawn, abych to mohl natáčet a hrát, protože si to nechci kupovat, prostě je to stará hra přece jenom a když jsem dělal dotazník na YouTube, jestli byste se na to dívali, tak tam odpovědělo sice asi 18 lidí, ale přišlo mi to dost málo, protože v celém tom dotazníku těch lidí bylo asi 120. Tak jsem říkal, no úplně se mi za to nechce dávat jako těch 40 € nebo kolik to stálo. Já jsem Diablo hráč, takže nic jiného mě nezajímá. Jen avatar, jasný. Hele, já se zase jako nepovažuji za striktně Diablo hráče, abych se přiznal. Já mám rád hodně her. Já bych si jako úplně neřekl, že jsem jenom Diablo hráč. Ale je to rozhodně teďka hra, ve který mám jako jednu z největších takových jako... no, té pozornosti upřený na ní.
To, aby skončil práci a pořádal plný úvazek. Ty kráso, tak já mám tam nějakou dovolenou, no, v prosinci, že jo. 6 dní dám mám dovolené. A myslím, že jsem nějak 12 dní doma dohromady, nebo něco takovýho. No, jako dlouho jsem doma. Plně v pohodě. 12 nebo 14 dní, tak nějak mi to vychází. Prostě tak seká ten stream. Grimdown ti dají, rád se podíváme, kde ješ. Zatím mi neodepsali, mám takový pocit, že na mě sledou. Že si řekli, hele, český youtuber, který má tady 7000 odběratelů, tak to nic, jako. Já mám nabídku to natáčet od hodného pána, co mi psal do e-mailu, že by mi poskytl Steam účet a všechno, ale mně se to nechce expit na cizím účtu, víš co, jako to je takový, jakoby, ne pro mě, já prostě potřebuji tu hru mít na Steamu. Stejně tak, jako že mám třeba Xbox Pass, ale prostě ho moc nepoužívám, víš, prostě, chápeš, jako ty hry tam jako nejsou tvoje, že jo, jsou jenom jako pronajatý, chápeš. Hrají jiné hry a příbojovky, které máš speciálně několikrát dohrané, no jasný, chápu. Já zase jako na ty příbojovky úplně nejsem. Díky Romčo, díky moc kámo, díky. 20 pěkně tady na rohlejk. V dnešní době. Diablo 4, teďka 600 co? 600... To zase nemůžu přečíst tam, počkej. 600 hodin. Já nevím, kolik tam mám. Je nějaká stránka, kde se to zjišťuje? Asi je, ne? To je v tom Diablo Armory, nebo kde to zjišťujete? Sakra, ten krk mě furt drtí. Strašně na nic. Díky Romčo, kámo, neblázni. Díky moc, kámo. Díky. To je na postavu? Co myslíš? Hi, I'm Chris Wilson from Grinding Gear Games. Thanks for joining us for today's Path of Exile live stream. Tak jdeme na to. Show today with announcements for Path of Exile 2 as well as the exclusive unveiling of Path of Exile Affliction, which launches on December 8th on PC and Mac and on December 13th on console. Twitch drops are enabled on today's live stream, so make sure you follow the instructions below in order to claim your Huntsman wings. Ty kráso, dobrý. We'll start with Path of Exile 2, where Jonathan will walk you through our latest announcements. Mark will then take you on a deep dive into the new Path of Exile Affliction Challenge League, which Path of Exile Affliction Challenge League. He'll cover the league mechanics, its rewards, some new content we're adding to the core Path of Exile experience, and some large metagame changes. Můžete získat křídla, chat, pošlu vám to do chatu, můžete získat křídla tady. Poslal jsem vám do chatu, můžete si to spojit s tím, s účtem a... Hey guys, it's been a few months since we introduced you to the Druid in Path of Exile 2, but one of the things that we're really focusing on now is how varied each of the classes feels to play. The Monk darts around quickly from enemy to enemy, building and unleashing combos. If he doesn't stay in combat, he loses momentum and has to build it up again. Tak, vidíme Monka tady, který musí buildovat nějaký momentum. Aby nestratil rychlost. A warrior commits to big attacks and relies on stunning his enemies to stay safe in the thick of combat. When an opening presents itself, a warrior can use even larger attacks to demolish his enemies. Pustý. The Huntress seamlessly moves from melee to ranged combat and back. The true damage potential of the Huntress is only unlocked when you learn to combine ranged and melee abilities together. And then there are the spellcasters. The sorceress is a pure caster who much prefers their foes. If she finds herself surrounded by enemies, she would rather use... Ta kvalita na tom Twitchi je úplně na hovno, jako. Že? To je strašně rozkostičkovaný, tak na ten YouTube to jede úplně jinak. Ještě se to seká. But unlike the sorceress, he uses his spells as a means to support his melee abilities.
And by melee abilities, we mean he can turn into a giant animal and rip his enemies to pieces. Že to strašně vypadá jak Diablo 4, jakože fakt tohle POEčko 2 mi fakt připomíná hrozně tu Diablo 4. Ale nevadí mi to, víš co? When thinking about each new class, we really try to think about how we can make combat feel different from all the others. For the mercenary, that difference is the crossbow. A crossbow is fundamentally different than a regular bow because it fires instantly instead of needing to be drawn back. This means that you need immediate feedback. Clicking the fire button should make the character shoot instantly, just like in a shooter. As soon as we experienced that, we realized that there are a lot of design lessons to learn from shooters, and so we fully embraced them. In Path of Exile 2, we have crossbows that work like sniper rifles. To je kráso. Shotguns. Kuše budou fungovat jak zbraně. Mají kuši, co fungují jako automatické pušky, snipery a shotguny. To je docela hustý. In Path of Exile 2, we now support WASD movement. You can now walk around in any direction independent of aiming. Můžete chodit v jakýkoliv direction podle toho, kam míříte. To je hodně dobrý, ten pohyb. You can only hold 2 crossbows at a time, but Path of Exile 2 is all about interesting combinations of abilities, and this is where ammo skills come in. Nábojový skilly různý. This is a burst shot crossbow. And right now I have armor piercing ammo equipped, which makes it very effective. Armor piercing, jakože to piercuje brnění, ne? Náboje nějaký má teďka. Když mít kouzla spojený třeba s nábojema. Kam to tak seká ten extreme. The more projectiles hit the target, the stronger the ignite. So you'll want to get up nice, close and personal with this one. If you have a bunch of targets running at you, you might want to slow them down. In this case, you could switch to permafrost burst shot. Shooting a bunch of smaller enemies at range will chill them and potentially even. To je hustý. Ledový náboje. Čekuj to. Once you have some frozen enemies though, you can switch back to armor piercing. Shooting a frozen enemy with armor piercing burst shot will explode the ice, doing a huge amount of damage to all nearby enemies. To vypadá hodně dobře. Another feature crossbows have is attachments. This is a grenade. Attachmenty. As you can see, when I equip it, it appears on the underside of the crossbow. These attachments are just like skill gems, so you effectively get extra skill slots. And you could also use with support gems, just like regular skills. Takže bude to něco jako gemy, ale budeš mít attachmenty na zbraně, které budou fungovat podobně jako gemy. Prostě budou ti dávat třeba nějaký skilly, nebo prostě něco boost. Oni jste udělali střílečku, ty vole. Ale nevadí mi to, víš co. Graficky to vypadá skvěle, no. Jako nádhera. Flash granát si teďka dal. Takhle zastaví ty borce, aby nemohli běžet k tobě. A vypadá to hodně těžce, jakože víš, že prostě i životy mu docela klesaly tam v jednu chvíli. Teďka ne, ale... Oil granát. Olej, to bude asi zapalovat. Dívej, to dá na zem. Ono to zpomalí ty nepřátele. Jak to zapálí, ne? Ukaž. Jo. No jasný. Dívej, teď to zapalujou. Takže budeš mít různý attachmenty, třeba na tu kuši, který budeš různě kombinovat, víš co? To je hodně dobrý. This means that if enemies have armor, then it will be very effective preventing that damage. But thankfully, you can equip an additional crossbow in your second weapon set to deal with the weaknesses of your primary weapon.
This is a rapid shot crossbow. Rapid shot is great for closing on enemies because you can shoot while running. In Path of Exile 2, we now have the ability to allow you to use some skills while moving. Některé skilly teďka budou používat, když se hejbete v Path of Exile 2. A dívej, jak mu dala toho damage, pořádný. Hodně hustý. To vypadá i složitěji, jakože. Ale to jako seká se to strašně. Once the armor is fully broken, you can easily switch back to burst shot to deal much more damage. Nevysílají to i na YouTube, chat, nevíte někdo? Using permafrost ammo with rapid shot is also useful if you need to retreat. When you shoot the ground, it creates. Živej, můžeš střílet i do země, ono to vytvoří krápníky a zpomalí to ty typky, aby nemohli tě následovat třeba. Wow. Jako ty interakce s tím prostředím, tam jsou jako teda úplně na next levelu oproti Diablu. Using this skill requires that you charge up a little bit before it fires. But as it continues to heat up, it will do more and more damage. Se přehřívá kuši a čím víc se přehřeje, tím víc dává damage. So you can just keep firing and firing with it. But the other really useful feature is that when the crossbow is heated up, it adds extra fire damage to any grenade that you launch. Kráso. Ten granát se i chargeoval, že to prostě mělo nějaké jako rozbušku. Now I've been using explosive grenades here, but it will work equally as well with flash or oil grenades too. If you use it with oil grenades, the oil will catch fire immediately. Okay. Oni tady popisují kuše a jenom na těch kuších už ukázali 20 kombinací, co všechno půjde, ne? Že budeš, když se ti ta kuše přehřeje a budeš mít olejový granát, tak se instantně zapálí a v obyčejný granát má víc damage a ledový prostě může šatrovat nepřátelé a těch kuší máš tyjo 3 druhy, sniperky, shotguny, samopaly a každý má jinou schopnost a enchanty. Sniperka, hele. Ta penetruje brnění, prej. Jako tady si představ PvPčko, tady máš úplně jako takových možností, tyjo. To je masakr. If an enemy has its armor broken, then your power shot hits a weak spot and does a huge amount of single target damage, with a bunch of extra stun for good measure. Na konzách nepůjde hrát jako na... Now, the incendiary version of power shot is more like a rocket launcher. It does a big explosive blast out of distance. Zase jako když vidím ty jejich věci, které tam umějí vyrobit, tak mám pocit, že jako bude zajímavější, nebo že by si jako, že by si s tím dali práci, aby to jelo jako konzoli. Nebude mít PvP? On by se to asi hodně těžce balancovalo, když tam máš jenom kolem jedné zbraně milion skillů, víš co? To asi ani, no, ono to i v POE jedničce nedává smysl, že? Plně. Jako je to teda hodně jiný než klasický POEčko. To ani nevypadá jak POEčko. Vůbec. Dívej, udělal bariéru pomocí té kuše ledový. To je masakr jako. To je masakr. Now, remember that burst shot combo with frozen enemies we did earlier? That works with ice walls too. Let's put burst shot back on. Now I can fill up the with ice walls, then shoot them with armor piercing burst shot for a huge amount of damage.
On dělá ledový zdi, ty monstra jsou na to zatauntovaný a pak je pomocí penetračních nábojů prostě rozseká, protože jsou zmražený zároveň. To je hustý, no. Alright, it's time to face the boss for this area. Let's see how we fare against her with all the skills I've shown you so far. Tak pojď, Bosando. Taková paní, tyjo, s nůžkama. OK. Dívej, second fáze, si udělá malý dítě ze sebe. Ona porodila malý dítě, kámo, ten boss. Čekuj to, hej. Hej, ten boss fight vypadá prostě luxusně, víš co, ale. Vypadá luxusně, hej. Dívej, máme prostě různé fáze a mechaniky. Tohle musí být v Diablu, jako, víš, prostě. Nejenom prostě monstrum s afixem, že je ledový, vole, ohnivý a tak. Takhle to má vypadat. Tohle je jako super. Se divím, že to ten typek ustřílí. Vypadal, že dostává na budku celou dobu. Pěkně. Dítě už to má za sebou. Bude ona chodit do těch... Ona tím prochází, ale zpomaluje jí to. Ale aspoň to netargetuje. Že není blbej ten boss. Pustý, jo. Jako tohle je fakt jako next level, no. Úplně jako bez vokolků, to je masakr tohle. We're going to be showing off a lot more about Path of Exile 2 as we approach its beta, but in the meantime, we've got a Path of Exile 1 expansion coming out next week. I'm going to hand over to Mark, also known as Neon, to show you what's in store for POE 1. Thanks, Jonathan. Well, let's just go ahead. Já to zkusím rychle reloadnout, jo, to je prostě shit, jak se to seká, to je strašný. To už je ta druhá, to už je ta první sezóna. The affliction spreads. It hungers for more. OK. Takže to je asi hodně podobný jak v Diablu, člověče, teď. To bude no... Ty kráso. And the heart of evil that waits in the dark. Čau, Kystaňo. Ascendancies úplně nový, ty kráso. Plus transgamy nějaký, ty vole, nevím. Návrat ultimáta. Hustý. OK. Bude to podobný v Diablu jakoby trošku, protože to taky postihne asi nejspíš jako to vypadá nějakou třeba oblast nebo něco. Zatím podle traileru. Ale že tam budou úplně nový ascendancies pro postavy a všechno, to je jako hustý. In the Affliction League, you will encounter sacred wisps, which beckon you to enter overgrown passageways that lead to the Viridian Wildwood. Jo. Normálně se spawne prostě jakoby dimenze,
do který vlezeš a ono ti to dá do nějakého lesa. You'll need to uncover the forest mysteries to put a stop to the source of the affliction. As you approach the darkness, kámo, co má za meč, úplně brutální. make sure you tread carefully. Dívejte na to, ten vypadá luxusně ten týpek. But be warned, the darkness is full of cursed monsters that emerge to kill you. As you explore, you might see other types of wisps trapped inside the darkness. The wildwood is trying to guide you towards clues about its affliction. Follow the trails of wisps by collecting them. Takže tady tyhle ty bludičky vás guidujou. Musíte najít bosse, nějaký shriny. Hustý. To vypadá dost dobře. Any other types of wisps you have collected will return with you to Rayclast. These wisps, having been saved from the affliction, disperse into the environment and inhabit randomly chosen monsters in the area, increasing their power and also their rewards. Takže i z toho lesa se můžou dostat takhle nějaký aflikce do toho normálního světa, i do bosse, a dostanou ty monstra bonusy a budou mít víc odměn. Takže to je trošku podobné jak v tom Diablu. Primal wisps grant an item rarity bonus to inhabited monsters. Wild wisps grant an item quantity bonus, and vivid wisps cause them to drop currency items. Jo. If a monster gets all three types, they'll drop more items of a higher rarity and a lot of currency. Prostě to budou silnější monstru a bude z něj právě víc odměnu. Each of them have different survival specializations. And they are willing to teach you if you agree to help them defeat the source of the affliction, the King in the Mists. Choose which of the Asmeri that you will complete quests for to unlock one of 3 new ascendancy classes, which you can have in addition to your regular ascendancy class. Up to 8 points for these classes are unlocked as you complete more quests for the Asmeri you are training under. Okay. The Warden of Eves can teach you to become a Warden of the Magi, a powerful class that takes advantage of wilderness knowledge. A Warden of the Magi can learn to use tinctures which coat their weapon, granting various powerful effects. Můžete si jakoby ke klasické ascendanci dostanete ještě tady tuhletu jakoby lesní. A pak úplně nový věci třeba vás naučí, že můžete na zbraně dávat nějaký tinktury, vylepšovat si je jakoby. A změní se i ten skin té zbraně, bude to prostě najednou dát třeba poison nebo něco. Jo, tohle třeba stunuje nepřátelé, když mají plný HPčka, když to asi trefí. Má to i náhodný mody, ty lahvičky. When you are fighting rare monsters or finishing off tough bosses, you will want to swap to the Oak Branch Tincture, which grants Culling Strike, increased damage against enemies on low life, and has a chance to steal a mod from rare enemies you kill. You can buy more tinctures from the Warden of Eves using Primal Wisps when you find her in the forest, so keep an eye out for her. Můžete kupovat i další lahvičky za nějaký ty vyspy, co sbíráte v těch lesích. They gain access to more skills that let them further specialize in tinctures. For example, Nature's Concoction allows you to invest in having your tinctures enhance your flasks. This ascendancy skill makes it important to think about which slots your tinctures are placed in and what flasks they are adjacent to. Jo, že třeba tím, jak si vylepšuješ dál tu ascendanci, tak ty lahvičky třeba, co máš umístěný mezi těma klasickýma elixírama, tak vylepšují i ty elixíry nějak. Třeba zvyšují jako jejich efekt a tak. Wow, nový skill ti to je odemče třeba. Zvýší armor. Over time, the bark will grow back, removing the evasion bonus but increasing your armor again. No to má roste kůra stromová, máš jakoby skill. To je hustý. Další ascendace je Warlock. Temný umění jakoby. One powerful ability you can choose is Blood Hunt, which grants an active skill called Ravenous. This skill lets you see what type a monster is under its life bar, whether it is a demon, beast, undead, construct, or humanoid. Consuming a corpse with the skill gives a buff to damage against that type of monster and reduces damage taken by it. Jakoby sežereš to monstrum
podle toho typu a pak máš proti těm typu monstrum bonus na damage. Some bosses like the Maven are eldritch in nature and don't conform to the regular corpses that you have access to. But don't worry. The Breaker of Oaths has a shop where you can trade wild wisps for corpses that you can place on the ground wherever you are. Hustý. Si můžeš koupit třeba to, si koupíš mrtvolu bose, hodíš si ji na zem, skonzumuješ ji před boss fightem a máš pak bonus damage do toho bose. You may notice that most of the corpses he sells are not monsters you normally encounter. You might want to try turning some of these corpses into specters to take advantage of some of the abilities that these monsters have. Wow, ty si můžeš z toho udělat ducha, prostě spektrum přes gem a pak máš úplně masakrálního prostě ducha. Access to many other abilities. For example, there is a trio of curses that you can pick from. Nový kletby nějaký. One of these curses targets your minions, giving them life degen and making them explode for massive damage when they are near death. Minioni, když ti umřou tvoje vyvolání, tak vybouchnou po smrti třeba. Which is quite powerful against bosses. This curse creates the interesting build decision of whether or not you should increase curse duration or reduce it. The final curse is a mark that causes enemy phantasms to be spawned when you hit the marked enemy. These phantasms aren't on your side, so they work well with on-hit and on-kill trigger effects, for example. The Primal Huntress can teach you to become a Wildwood Primalist. Unlike the other new ascendancies, the Primal Huntress lets you customize your tree. Tady tenhle ten strom si budeš moc customizovat. Dávat si do něj asi nějaký gemy nebo něco. Charmy do něj můžeš dávat. Náhodně generovaný moje afixy, tady ty charmy. Můžeš si udělat takový hybridní klásu. This Ursine charm is strength aligned and has gotten the melee hits have a chance to fortify stat from the champion, and the ability to stop your movement speed going below base from the Juggernaut. This interline Corvine charm lets you get the stat that makes your consecrated ground effects linger from the Inquisitor, and the effect that makes cursed enemies explode from the Occultist. Some of the combination of mods that you might find for sale on charms can be extremely powerful, so keep a lookout for the Primal Huntress's shop even if you are not playing as a Primalist. As a Primalist, you also get access to a few other interesting abilities. Use Warcries next to corpses and they have a chance to drop an extra item. It opens nearby chests too. Extra itemy dostaneš třeba z tohohle kouzla. Access to a small extra backpack, just in case you find yourself needing to cart more items to town during your map runs. Extra backpack, normálně tam je kouzlo, co ti přidá extra backpack, když máš tuhle specializaci. Hustý. Můžete si aj měnit tu specializaci? A musíte dělat jejich questy, abyste dostali ty ascendancy pointy. Finding the king in the mists, defeating him, and cleansing the forest of its affliction once and for all. There are new uniques to find, nový uniky, and new ascendancy classes to master in the Affliction League. Now that we've covered what's in the league, let's talk about some of the changes you can expect to the core game in 3.23. Co se změní i v core hře? Ultimatum is finally going core. When talking to players at ExileCon, it was the #1 feature that people requested. When playing through in-game maps, you may sometimes encounter the Trial Master, who offers you a choice to undertake a deadly Val trial in exchange for great rewards. If you defeat the trial, he offers to go double or nothing with you. Do you take the risk and go for an even better reward? Or do you take the winnings you have already earned off the table and go home? We've done a full rebalance of Ultimatum and have added many new mods and rewards. Že vrací zpátky Ultimátum, ligu. Nový uniky tady. With a chance to spawn the Trial Master boss fight on the 10th round. Ale no jasně. As part of 3.23, we have also removed Metamorph from the game. All the Catalyst rewards from Metamorph have now been moved to be rewards for Ultimatum. We have also added a new Val-themed Catalyst that works on corrupted items. As is normal for most content that gets added to in-game, we have introduced new Ultimatum passive skills to the Atlas tree. One great example is the Keystone Grueling Gauntlet. It makes Ultimatums last 3 extra rounds, but you cannot choose the modifiers, and it prevents the final Trial Master boss fight from spawning. The level of challenge becomes extreme during the last 3 rounds, and not being able to choose the modifiers
updates makes it even harder. But the rewards are insane, and for those with very high-end characters, it might be a bet worth making. There are lots of other Atlas passive skills you can pick from for ultimatum, so choose wisely. No, tady to je jako na další povídání, ale Talk about one of the largest metagame changes we've ever made. There were 3 systems in Path of Exile that were all trying to subtly modify the behavior of skills. These were alternate quality gems, labyrinth helmet enchants, and unique threshold jewels. We've combined all of these together to create a new system called Transfigured Gems that allows us to fully achieve the goal of these 3 systems and then some. Transfigured Gems are alternative versions of existing skill gems that have different functionality and balance from their regular versions. Nových 100 gemů. We've added a huge number of these with interesting variations that drastically change how existing skills play. For example, Frostbomb of Instability. It changes it from a cooldown skill that you can cast occasionally for a large explosion into a skill that you can cast continuously, but deals less damage and doesn't apply cold exposure. Jo, takže to jsou jakoby nových 100 gemů z existujících 100 gemů, které jsou jako rebalancovaný, fungují jinak, ale budou tam prostě přidaný navíc. You can't use it on corpses that were created by Desecrate or Unearth, but in exchange it does a whole lot more damage. You won't be able to use it as your main reliable source of damage, but it's a great skill to use as a falling utility to get some extreme burst damage. Raise Zombie of Falling. Instead of raising a zombie from a corpse, you summon them from mid-air. They fall to their death, dealing AoE damage where they land. Zombíky, který summonuješ z nebe, jak spadnou, tak umřou, ale dají damage prostě. Zajímavý skill. Blight of Contagion. This version of Blight is now spread by Contagion, so you can use it as part of your Essence Drain build. We have a huge number of these. Transfigure Firestorm into Firestorm with Meteors, Transfigure Blade Trap into Blade Trap of Greatswords, Transfigure Barrage into Barrage of Volley Fire, and so on. There is a lot to experiment with, and we look forward to seeing what builds you can come up with. Kámo, to bude úplně šílený, to zase bude úplně milion buildů. The Divine Font at the end of the Eternal Labyrinth has been changed to a gem crafting device that can modify your skill and support gems in a lot of new ways. Okay. One of the options you can now choose is to turn a skill gem into one of 3 transfigured gems. Změnili vlastně labirint, že na konci nebudete mít enchanting, ale budete tam právě craftit ty nový gemy. Takže labirint bude mnohem jako zajímavější dokončit, bych řekl. In order to replace the rewards in Heist that previously gave alternate quality gems, we have done a rebalance of the rewards of Heist as well. Rebalance tutaj Heist. Types have been rebalanced. New replica uniques have been added and old ones changed, and we have increased the amount of currency from display cases as well. On top of this, we have gone through and buffed the quality stats on most damage dealing skills. In most cases, they will be significantly more powerful than before, and also more interesting. Overall, this is one of the largest metagame shifts that we've ever done. There are so many crazy new skill combinations to plan around, so we expect to see some really interesting new builds. No, říkají, že to je jeden z největších jako game changeů. Máš prostě 100 nových skillů, ale tím to jako nekončí, protože těch kombinací a všeho možného tam prostě vznikne teďka tisíce. To bude stovky buildů nových, podle mě. A teď se chat dívejte na ty skiny, jo, kámo. Tohle si jako nemusíte kupovat, ale podpoříte tím ty vývojáře. A ty skilly jsou úplně jako, teda ty skiny jsou úplně na novém levelu. We'll unveil the full details of each of the packs at release next week. But in the meantime, here's a sneak peek of some of their exclusive cosmetic microtransactions. These packs will be available for purchase when Path of Exile Affliction launches on the 8th of December. Thank you so much for your ongoing support. Ty kráso. To je zajímavý skin. We're just about to start the Q&A with Ziggy D. Afterwards, we'll post Path of Exile Affliction's full patch notes. With the release at the end of next week, our community team will be posting crucial information you'll need for Affliction's release. Tak nám to hezky vyjde, no, na to 8. tyjo, to... To je pátek, ne, chat? Něco takovýho. Sobota? Čau, Kizmo, ahoj, ahoj. Dík, že jsi přišel. Teďka bude ještě nějaký Q&A teda, ohledně toho...
ohledně té sezóny, ale teda jako hustý, no. No. G'day, Ziggy D here, folks. Exiles, welcome for a giant jam-packed Q&A after a huge review. Jako škoda, že ten Twitch se fakt strašně laguje, jako to je... Jonathan and Mark. 3 for the price of 1 this time around, not just Chris. Welcome, folks. Thank you very much. Yeah. Cheers. Excellent, folks. We're going to be moving through things in rough order that we saw things today during the reveal. So starting with Path of Exile 2 and then moving through some of the new Path of Exile 1 features. So get those questions in through Twitch chat and we'll sprinkle those in through each of those various sections. So first, let's talk about that new movement scheme that was revealed with the new mercenary class. So we have the new WASD movement. And does this alternate control scheme work with other classes and builds, or is it mainly intended for like this shooter mercenary style? So when we put it in, I was totally thinking that it was going to be something that you'd want to use with ranged characters way more. But actually, when I tried out some melee stuff, I was pretty sold on it. Actually, it was better than I was expecting. There's still a few tweaks to do to make that perfect internally, but yeah, it's pretty awesome. So I think I'm probably. Teď se třeba baví o tom, že to VSD chození, a vy to zase nevidíte pod mojí kamerou tady, že? Oni ukazují takový jako ukázku z těch dvojek, co jsme viděli, že jako to chození pomocí VSD v tom POE 2 tak jako plánuju udělat asi obecně pro všechny klasy. Yeah, I was pleasantly surprised, to be honest. Like, I've, die-hard action RPG, Diablo II era kind of guy myself, but for some reason the WASD stuff just feels really natural to play. I guess it's, background and Crimson Land and that kind of thing. Yeah. That first moment you use it, it's a little bit jarring because W is now not a skill, but once you can get beyond that, it is like very, very fun to play. No, chat. Chcete ještě tady ten Q&A procházet? Nebo na to prdíme? Keep doing the exact same thing. Yeah, exactly. But I also keep trying to dodge roll as well. Yeah, so yeah. I had that same problem. I was going to ask then, can WASD movement be added to Path of Exile 1, or is it exclusively? Že tohle bude tak podle mě na hodinu, jako kdy oni budou jako o tom jenom víceméně mluvit, ale já bych potom spíš asi udělal nějaký přehled z těch patch notes, ne, nebo něco takového. Spíš nebo nějaký takový jako videjko, o čem to teda asi plus minus bude, i když to POEčko je pro mě takový hodně komplikovaný, no. Těch věcí tolik neznám. How have you found hotkey usage and things like that while moving around with WSD movement? So basically, one thing it does do is so it's definitely a thing. But what personally what I found is that so you've effectively got the left click freed up, to put a skill on. So you've kind of got you can have sort of 3 major skills on mouse, and then having other stuff on the keyboard. And it works pretty well for me. The stuff that I put on the keyboard. Asi chat bych to tady nechal, protože říkám, oni se tady teďka budou 2 hodiny bavit o věcech, jako co jsou vidět v těch videích, jakože různý detaily a já si myslím, že to není pro nás moc zajímavý, jo. Já potom mrknu na nějaký spíš ty patch noty, mrknu na nějaký ještě ty ukázky, natočím nějaký třeba videjko z toho POEčka, pokud vás to zajímalo. Ale teďka primárně asi půjdu udělat nějaký souhrn toho campfire chatu, i když jako to asi bude velice krátký video. Ale ať to máme na ten zítřek, ať to nemusím zítra vydávat pozdě, takže bych to tady takhle nějak asi ukončil. Jestli ještě máte nějaké věci k dnešku, tak máte teďka příležitost se zeptat, třeba 5 minut nebo uvidíme. Jestli vás něco zajímá, nějaká otázka, něco, co se vám líbilo, nelíbilo, nějaký feedback, nebo jestli na POEčku vás něco chytlo, tak rozhodně napište teďka, protože lepší teď než nikdy. Takže tak. A jinak samozřejmě, přátelé, ještě kdyby náhodou někdo to nechytl předtím, tak rozhodně vyzkoušejte, vychází za 4 dny
Skvělá indie hra podle mě, můžete zkusit od kamaráda, který to dělá sám se svojí ženou, Svarox Dream na Steamu, velice, velice dobrá hra za mě, dobrý RPGčko, je to k tématu, protože by vás to mohlo bavit a myslím si, že určitě na to aspoň mrkněte. A já jinak to tady dneska asi ukončíme, bych to tak viděl, přátelé. Takže tak. Dobrá, nebudeme se víc trápit, necháme to bejt. Já díky všem, co jste přišli dneska, co jste tady s náma vydrželi 2 hodinky. Těšte se teda na zítřejší nějaký souhrn a uvidíme se případně v sobotu u streamu, kdyby náhodou, tak vám dám vědět dopředu a jinak samozřejmě u videí. Jo, takže tak, děkuju moc za všechny věci, co tady dneska padly, za všechny podporu, dotazy, za všechny lajkose, určitě lajkněte tenhle ten stream. Děkuju moc Georgeovi za předplatný, tady darovaný a děkuju moc Romanovi za nějaký ty korunky, co tady poslal. Díky moc, borci, mějte se skvěle a vítám taky nový panoše a rytíře, co si tady zakoupili. Máte teďka dostupný videjka navíc, takže takhle. OK, mějte se fanfárově, chat. Čego. Ahoj.